Tak my vás vítáme u prvního podcastu letošního roku 2023. Ahoj. Ahoj. Je to výjimečný rok, budeme mít výročí. Přesně tak. A první podcast zahajujeme tady diskotékově. Jo, přesně tak. Tak co byste k tomu paní Auerová řekla? No výborný, máme dopleteno, mám dopleteno já a Katka taky dopletla. Katka máme se... takové nové ano. Mikrofony, co jsi všimla. Přesně. Svítí. No, protože my máme na sobě prostě svítící svetry. A to je jako úplně nejvíc. Akorát, že bohužel není to na té kameře tak vidět, jak je to vidět tady. Ano. Protože to je opravdu... Prostě to svítí. Ty nopky krásně jdou vidět. Jo, jak to, ale... Vidíte to trochu. Trochu to že? Vidět. Že to trochu vidět. Tak. A máme no. Svítící mikrofon, to je prostě vás novinka, kterou uvidíte příští týden. Ano. Tak ještě něco k tomu řekni teda. No, tak ke svetru, jo, tak svetr má v sobě příběh změny, protože, ano, protože vlastně původně já jsem pletla, že jo, rauwerk, trýs a inspirací, nebo prostě jsem si říkala, jestli jako zasekla v tom, že vlastně jsem chtěla ten návod furt ples a pak jsem viděla na vánočním večírku svatku, která měla na sobě tweedy noir a vypadalo to výborně i v hladkém úpletu samozřejmě. Já jsem si říkala, proč já se tady budu tak mořit, takže jsem rauwerk trýs prostě vypadala. Našla si jednoduchý raglan od vrchu, což je nůk, tam jsem použila jenom jako čísla a pletlo se. A v podstatě za Vánoce jsem ho skoro upletla. Rychlosti blesku a už je. No a tvůj příběh nůk je? No já jsem se opičila. Takže prostě... Myslím, že jako prostě... K tomu není co dodat. Hoči, mě, jako samozřejmě se mi líbil vždycky ten úplet na svatce. Jako musím říct, že ty přadená tweedy vypadají líp upletený, mně přijde, než v tom přadení. Jo, v tom přadení je to takový, si říkáte, ty jo, ale když se to uplete. Jo. No a pak jsem si říkala, já, jako ne, že bych chtěla svítit jak Helča, ale svítíme obě, ale že prostě jako mít dvojičku tady tu, že by to bylo fajn. Jo. Na začátek tohoto roku, no. Takže jsem nahodila nůk úplně stejně jak Helča. Ano. Velikost XL kvůli vzorku. Já L. Nepletla jsi taky XL, já nebo myslím, XL? Že to platí úplně stejně. Možná stejně, možná jo. Já jsem se pak dostala vlastně, já jsem začínala a pak jsem přidala víc, je to tak. A kvůli vzorku, protože vlastně ten nůk je psaný na worsted. Ano, na shelter vlastně od Brooklyn Tweedu. Je to návod od Jony Hietali z Line Publishing a vlastně toto je dekačko. Takže vlastně se plest větší velikost. No. No a jako úžasný, jako to pletení byl strašný zážitek. Nevypnem to už. Vypnem. To světlo je fakt takové, jako to už to vypneme. Už to vypneme. Jako efekt nějaký byl. Tak jo, a my dáme fotky, jo? Tak jsme to vypli, tady tu diskošku. Ano, přesně tak. A už můžeme mluvit dál. Co jsem chtěla k tomu říct, že to pletení byl zážitek, protože každá ta vlastně ten chloupek jako byl jiný. A teď vždycky, když pletete, tak se vám to tam blíží, jak vlastně jako vy pletete a teď se díváte, jak se to blíží a doufáte, že to nespadne z toho, protože ty některý padaly. Ano. Pak se mi tam musela přichytávat, že a vždycky růžové jede a že? Jako to bylo, to mě bavilo teda na tom a výborný taky je, že nemusíte moc řešit za pošívání, protože to je tak nepravidelný, že tam by se daly v podstatě udělat uzliky. Jo, přesně. Že? No, nic na tom jako no, není a ten návod je fakt úplně výborný, jakoby raglán se zkrácenýma řadama, sedí perfektně. Takže... Je to tak. Je to dobrý. Dobrý, ne? Máme svetr, my jsme původně chtěli vyrazit s Katkou na koncert se Fenat Pane, kteří ho nemocněli, bohužel do Rožnova jsme chtěli jet. Tak to jsem tajně doufala, že už ten svetr budu mít, jakože už chápu. Se to, no pak odpadl koncert, tak jako pak už nebylo kam spěchat a teď snad nějaký bude, nějaký takový, kde to jako vynikne, kde budou mít ty světla, ti osvětlovači těch kapel. Tak teď všechny koncerty, které nebudou v 30 stupňovým vedru. Tak je jasné, co budu mít na sobě. Tak máš koncert svetra, že jo? Přesně tak, no. Takže je to super. S tou přízí se pletlo teda výborně, měkká už při pletení mě přijde, což mě překvapilo, jakože ty předena tak nepůsobila, jak ty člověk dal na jehlice, že? Tak to krásně bylo měkké, no a po vyprání je to taky samozřejmě. Krásně měkké. Takže máme... Přijde mi to, že ten úplet je fakt hezčí než to předeno. Jo. Mhm. No a spotřeba? My jsme sjednocené. 4.
necelé 4. Já jsem měla teda 4,1, ale kdybych vlastně pletla ze 4, tak by mi to vyšlo, ale já jsem načla jo, na rukávy v obě dvě a zbylo mě z obou dvou. Jo. Mm-hmm. Takže si myslím, že ze 4 se to v té velikosti M lomeno L dá. Dá, určitě. Mm-hmm. No, já mám jako ještě... není to nějak extrémně velký svetr, že jo, ty ho taky máš takový... Takovej krátkej a já zvažuju, jestli si ho prodloužím nebo ne, zbytku, uvidím. Jo, mám ještě, ještě tak třetinu klubička, no, ještě jasně. Jsem to nevážila přesně, ale třetinu klubička asi mám, takže uvidíme, jak se osvědčí při nošení a když se mně bude zdát, že mě tak jako leze nahoru, tak si ho kousek o 5 centiáků prodloužím a bude. Takže dobrý, Nuk je hotov. No, to je vlastně můj... To byl rychlej projekt. Rychlej projekt. První letošní dokončený projekt, doufám, že ne poslední. A taky, že jo, taky si s tím ten Rauwerk pěkně vyřešila. Jo, přesně tak, protože Rauwerk jsem samozřejmě hned vymyslela náhradní přízi, že jo, to je jako... jsou schopná vymýšlet velmi rychle některé věci, no, tak jako za letošní rok už jsem vymyslela tak minimálně dva, tři, to mě jde jako výborně, to si musím pochválit. A je to přízi si na to pořídit, je přesně. Docela dobrý, jako to zvládáme. Jo, tady ty barevné kombinace, tak to mě jde úplně perfektně, to dopletání je slabší kapitola. Ne, ale jako Nuk šel výborně a je vidět, jak kdyby, že někdy, já totiž to někdy mám tak jako, že prostě, když se tak rozhodnu třeba pro ten Rauwerk Tris, tak to chci jako dotáhnout do konce, že jo? Ale vlastně je vidět, že není potřeba to silou tlačit a prostě vypadat to jde tak... snadně, jak já tady radím, no tak není problém přece vypadat, že? Tak jako sobě bych to měla taky říct. Takže jsem to tak řekla, vlastně mě to hrozně uvolnilo hlavu, ruce a bylo to naraz, prostě to byla zábava a nebylo to já ten Rauwerk dám. No dám ho, ale z jiné příze, kde to bude vidět. No jasně, no. Prostě být flexibilní. Přesně tak, no. To není, že jo, není to žádná není to, ano. Povinnost, je to prostě přesně, takže zábava, jako to... takže být flexibilní, zrušit, vypadat. Ano, přesně, zrušit, vypadat a jedno a super, znovu. No, no, myslím, že dobrý, že jsme to jako... Já jsem moc spokojená s ním. Já jsem taky moc spokojená. No, to je dobré. No, takže to je vlastně jediný svetr, který jsem dokončila, dopletla. A co tebe se podařilo dokončit od posledního podcastu, který jsme natáčeli před Vánoci vlastně, právě, že? Právě, vzpomenu na tu dobu, tak si mě úplně stáhne žaludek. Jsem byla nervózní, že to nestihnu. Ano, pravdu. Ano. Manžel odjel na víkend a nechal mě svetr na vyprání, takže jsem ho hnedka využila, vzala jsem ho sebou. Protože opět je v něm naložený od rána do večera 7 měsíců. Super, jo, ale jako, tak to je dobré, že což to... jako je super, že člověk vidí, že fakt to sedí. Takže dodělala jsem ten svetr, který jsem dělala podle jeho svetru, který jsem dělala před rokem, takže jako ne podle, už podle návodu. Minule jsem tady ještě byla ve fázi, kdy jsem si myslela, že pojedu raglán, což se ukázalo jako úplně chybný manévr. Protože vlastně jsem to měla úplně špatně rozložený ty oka a prostě to vůbec nevyšlo, ten reglán. Jo, to bylo vlastně jako málo ok od spoda, málo ok na rukávy, málo ok na tělo a vlastně se to vyujímalo asi posem a byla jsem na nula, jo. Jako prostě blbě jsem uvažovala. Takže jsem to vypárala a udělala jsem sazovaný rukávy, jako u toho minulého svetru, který jsem věděla tady, jak je udělat, aby seděli. Je to paradox, že vlastně jako... sazovaný rukávy byly ten moment, ta nejjednodušší varianta řešení. Teda. Šívané, vsazované rukávy byly pro mě úplný osvobození. Jo, tak to je teda opravdu paradox. To je hodně paradoxní. No. Musím říct, že teda ten vršek, jako ty lemy a ty rukávy jsem dělala už, ty hlavice rukávový, v nějaký agonii předvánoční. Já si pamatuju, jak jste si psali na WhatsAppu, já už jsem, to, já jsem jela na autopilota. Jo, to chápu. Já jsem věděla, že to chci dodělat do těch Vánoc. A už jsem měla na autopilota a bylo to tak nadřeň, že jsem fakt pak měla skoro úplně takový jako pocit vyhoření. Jako svetr jsem dodělala, jako manžel z něj nadšený, strašně mu podle mě sluší i ta barva. Jo, to jo. Fakt ho nosí a jako zázrakem ten všechno sedlo, jo, jako... takže má Helča za úkol mě teďka, když budu chtít plést zase svetr za rok pro manžela mě kopnout. Ano. Nic takového bude zákaz. Zákaz. Nic takové si dělat nebude. Takže chránit před sebou. Jsem před sama sebou. Sobě škůdcem. No, takže takhle. A jinak teda, kdybyste někdo chtěl napodobit, tak návod Sawyer. Myslím, že autorka si říká tak nějak Cookie A. Je to, sem napíšu. A tam vlastně podle toho jsem to hlavně dělala. Jo. Tam je vzorek 18, což mám přesně z Žiliatu. To je Dererum Natura Žiliat od stín Merlot. Mm-hmm, takže ten návod sedí tady na ten svetr nebo shelter, že jo, tam je to z shelteru od Clintweedu. Takže to je můj projekt, který jsem teda pletla v prosinci. No, to je dobré. Jo, jsem pletla toto. Takže tak, to byl můj dárek.
A ty jsi měla jako dárek? No, a já mám taky jeden dárek vánoční a je to vlastně poslední dokončený projekt loňského roku. Protože jak nám přišly bambulkovače, tak to je, já jsou vždycky, každý rok jsou v pokušení jako prostě dělat bambule. Ale to jsem to jako zrealizovala, ale oni mě to nevyšlo, takže jsem udělala Filipovi čepici, bambuly a k tomu čepici. Je to malá brigučanky. Dobré, udělala jsem Filipovi bambuly a k tomu čepici. Jo, je to tak. Tak mimochodem. No, mimochodem se s tou bambulou, že? Tak je potřeba doplat tu čepicu. Ale to je výborná pomůcka mimo jiné, jako bambulkovač? Že to se bambulkovač je super. Nejsou skladem, no, ale malé máme jenom bambulkovače. No, ty, jo, máme ty maličké. Jo, tak on, takovou obrovskou bambulu se teď nemáme tu pomůcku. Ale ty malé jo, a vlastně je to úplně jednoduché, že jednoduchý, no mám to na Ravelry počet nahozených ok, pak jednoduše ubírat, že jo, nějak jsem to tam sepsala, ještě jsem slibovala, že napíšu gauge, to jsem se k tomu ještě nedostala, takže Filip má čepici s obrovskou bambulou s malá brigačanky od Stín Emerald. No, takže je spokojený, mají rád. Je měkká, hebká, musím ji teda vyprat a jako je to samozřejmě, má takový ten lehce putěr, by se dalo říct na tom, že je to prostě jemná příze, takže i když s ní jako zachází jemně, tak už je to na ní trošku vidět, ale nevadí, očmulkovač zafunguje. Ale nevypadá, jako když nevypadá. Je to říkal, jako, že nevypadá hrozně. Jo, no, no to bych tam ale jako chtěla. Je vidět, že kdyby chtěl tu, je taková spíš menší, mně přijde, že jako kdyby chtěl třeba s ohnutým lemem, tak musíš mít dvě. Víc, no, tak já jsem na bambulu toho hodně spotřebovala, hutná bambula. Ale víš, jako, že mě přijde, že ta mělkost jakoby není vysoká. Není vysoká, rozhodně. Filip ju má, ale akorát, jako, že úplně na uši mu zakryje obě dvě uši, takže jako dobrý. Jo, že mu to táhne a nosí ho rád. Takže to je poslední projekt 2022 a toto je první projekt 2023. Tak. Dost dobrý, jedeš? No, jedu nějak a to, tím to skončilo mé hotové projekty, jakože to nevadí, to ale nevadí. Prosím tě na jiných. Jako no, takže pohodě. No a ty můžeš hovořit ještě o šátky dodělala, protože to jsem vlastně potom na Vánoce jsem měla takový úplně výmaz, jako jo, a potřeba jsem něco, já to ti přehodím. Potřeba jsem něco fakt úplně bez problémů, úplně jsem měla pocit, že potřebuji udělat jenom to, co chci a ne to, co musím, protože bylo spousta ponožek, že jo, vánoční dárky a tak. A vlastně jsem chtěla něco fakt jednoduchého. Mm-hmm. A tak jsem si nahodila šátek, který jsem už dlouho chtěla. Měla jsem tam na něj dlouho už odloženou přízi. A úplně splnil ten terapeutický účel. Jo, to je super. To Shmerino Light. Prostě top příze, co máme na jehlicích dřevěnejch. Prostě úplně balzám. Ty spletla na dřevěných? Jsem spletla na čtyřkách, já jsem tehdy neměla ještě čtyřky, či jako jsem spletla na symfonii 4. Aha, vidíš to. To jsem si jako ty čtyřky pak vzala už až v lednu. Výběr jakoby dvoupřadinkovýho jednobarevného šátku na Ravelry byl dost náročný, protože už jsme ji hodně že ho zrealizovali a těch návodů jako mám krásný, že jo, A-Drift, krásný Waiting for Rain, ano, to jsou takový krásný. Pro mě top, jako tady ty dvou klubičkový jednobarevný, ale už jsem nechtěla plést znova. No a pak jsem vlastně ve variantách u Chochy Locatelli má hodně takový, mně se líbí, že ona designuje i jako z jednou klubička, ze dvou, nemá jenom takový ty projekty mega, jako kdy musíte prostě 6 předen, že jak na svetr. To se mně na ní líbí a ona tam má hodně tady těch dvou klubičkových. A Ziggy Shawl jsem uviděla variantu, že neměl ten lem. Jo. Nějaká paní to pletla. A to se mně vlastně strašně na tom líbilo. A ta je krásná, ta krajka teda, ta se mně teda strašně líbí. A vlastně to i sedělo, protože já jsem měla vlastně zbytek z... To je to Shmerino Light Custo. A já jsem měla vlastně 62 gramů z uncipily. A k tomu jsem si přikoupila jedno. Ano. Takže jsem měla 1,62. Takže vlastně to krásně vyšlo, že tam mám bez toho lemu. Ano. Který by vlastně spotřeboval těch 40 gramů. Jo, přesně. Takže vlastně jsem to vypletla úplně do konce. A ten vzorek jako vlastně pak jsem si uvědomila, že to je skoro jako vánoční stromeček. Že tam, je takový. Nevím, jak to mám ukázat, abyste to viděli. No, je prostě jako jednoduchý, hezký, klasický šátek prostě na jaro. Je moc hezký. Hrozně pěkný, že? A ten moc hezký. To Shmerino Light je tak úžasná příze, jako. By fakt hrozně moc přála, aby si každý mohl dopřát třeba ze dvou přadínek ten šátek z toho. Protože to je... Jako nejvíce to možná podobá mečitě, ale je to
Ještě je to, dívíš se, ještě je to takové nadýchané, jo? Jako je to fakt, vidíš, že to je jiná příze. Je to jiné. Kulaté. Je, ano, přesně tak. Mečita je jiná, přece jenom, pozná člověk. A i po tom vytažení, vlastně po tom vyblokování, když jsem to fakt jako vyblokovala, aby se to otevřelo, ta krajka, že jo, protože byla samozřejmě smrstvá, tak aby se to otevřelo, tak to zůstalo takový plný. Není to takový tenký, jo, někdy ty šátky jsou takový potom úplně jako, že se vám vytenčí, jo. No takže to je můj terapeutický šátek letošních Vánoc. To je dobré. A jsem z něj nadšená, no a barva petrolejová samozřejmě moje milovaná. Takže je dobrý, ne? No krásný je. Krásný Ziggy Show. Ziggy. No. A Medellín to ještě pak povíme. Určitě. Takže tak. Jo, a vlastně teda ještě jsem dopletla teda jeden šátek. Toto byl takový jakoby hodně srdeční, toto bylo hodně o vůli. Ale s výsledkem jsem teda mega spokojená. Jako to jsem teda vyseděla přes ty Vánoce ten týden, jakože jsem měla volno, tak jsem u toho tak automaticky jako seděla a jela. To je ten šál Y, se to čte, myslím? Y, nevím. Od Olgy Buraj Kefelian. Olga Jeznic na Instagramu. Ona má tady ty typické svoje prostorové vzory. Působí to strašně efektně. Jo. Přijdu, tak každý, co to je? Přitom to jsou jenom snímaný oka a vlastně střídáte vroubek a žerzej. Jako je to pomalý. Hodně pomalý pletení, protože se člověk musí hodně soustředit právě na to střídání. Jo, jako aby neudělala vlastně chyba, v rubu někdy pleteš obrace, někdy pleteš hladce v rubu a snímáš pořád. Jo. Ale jako dá se to splést z paměti pak a je hlavně úplně úžasně teplej a na zimní kabát, jako fakt teď ho hodně nosím, že? No to jo. No, jakože. Fakt za tu námahu hrozně stál. Tak to je super, to je nejlepší. No, jsou z něj nadšená. No. A příze, které jsem použila, bylo u Líze, od Herrera Natura, od Stiny Brulliard a Confiture de Rose. A ta fialová tmavá je Baby Alpaca od Kremke. Spotřeba bylo 2, 2 a 3. Tak to je velký žilplát. 3 a něco, to, no. Jo, je velký, je fakt veliký. No. Takže z toho jsou úplně nadšená. No to věřím. Takže dobrý, já jako jsem spokojená s lednovým pletením. Musím říct, ten rok začal tak, jako vidíte, jak je velký fakt. Je to obr. Takže můj leden začal dobře. Jo, to je dobrý. Nuk, tohle a tohle, super. No já jsem vlastně... Povídej. Vánoce, že jo, jsem trávila tak jako, že taky pletení, samozřejmě ten nuk jsem pletla a hned vám ukážu, čemu jsem se věnovala, pak bylo jako nový rok, že jo, tak to jsem si říkala, na nový rok měla bych jako, to se tak typicky nahazuje, poslední roky jsem nahazovala něco, jako vždycky, jak na nový rok, tak po celý rok, ale letos jsem se na to vykašlala, protože jsem si říkala, přidám si další věci, jako akorát na Ravelry, co zase nebudu mít, jako nahodím, budu plést 2-3 dny a budu se vracet ke starým projektům. Nemá to smysl, protože mám prostě pořád, jsem tam byly 4 svetry rozdělané v té době, takže jsem říkala, tak jako nahazovat si další jako je něco, ano, je blbost. Ano. Takže jsem se věnovala právě těm rozdělaným, takže výrazně kromě nuku jsem se věnovala Windroku. Windrok se vám ukazovala posledně v této fázi. A teď super. Už mám tuto fázi. Dokonce jsem si myslela, že to stihnu do podcastu. Takový. Kde mě zakryj? Pohodě, to je. Blbý vidět. Jo, takže pletu se. Je to návod od Mary Jane Mucklestone. Windrock, který je pletený z trošku silnější příze, je to ta trojbarevná verze, jak jsem říkala, ona ho má i jako ve dvoubarevné verzi. Vidíte, má ho, jako i verzi krop. Já jsem trochu prodlužovala tady tuto část. Ta původně je o ty tři... No. To je právě, že mám jinou příze. No. Já jsem použila Jensen od Isageru. Jako to je bomba. To je bomba a z toho musím ještě něco mít, protože je to dvoj, je to celo, vlastně když se podíváte z rubu, jak to vypadá, jo, tak je to úplně celo vyplétaný svetr. A takže se, a přitom to není jako hutné, jo, i když je to vlastně. No, to je to, co jako na tom hodnotím jako pozitivní, že to vůbec není takový ten jakože plocha. Jako když si představíš žili a tu třeba, jako no, to je to by vůbec nefungovalo, no, tak to jo. To ten Jensen materiál. Samozřejmě má jinou tloušku než jako žili, no, jo, no. Ale je to jako perfektní. No, takže teď vlastně mě čeká jako sešit tady na ty ramena. Ona tam používá jako matracový steh, to já nejsem úplně příznivcem matracového stehu, takže já si to nahradím
Three Needles Bind Off, že si tam ještě napletu tou základovou barvou kousek z obou dvou stran a zrubu to uzavřu, tím to bude takové hezké, úhlednější. Takže ten šef bude v zrubu. Přesně tak. A no, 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 jako, a bude to takto jako schované. Ano, přesně, no, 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 zevnitř. Ono to je pohodlnější a podle mě pevnější a rovnoměrnější, ne? Jakože to vytvoří rovnoměrnou hranu, protože to matras, ty nikdy nevíš, kde vlastně píchneš. Je to tak, je to tak. A tady třeba ona tam má vlastně ten matracový vztek do toho vzoru v podstatě. Takže některé ty okaje jsem si to zkoušela, když jsem to pletla, vlastně dopletla, uzavřela, tak původně, tak jsem před vypráním jsem si to ještě zkoušela na nečisto, vzala jsem si kousek té základové barvy a zkusila jsem si ten matracový stech, jak to rameno vypadá. Jako fakt se mě to tak nezdálo, jako samozřejmě to jde udělat, já jsem to dělala rychle, tak kdybych se soustředila a dělala to, jenom mě to zajímalo, ale vlastně už jenom ten princip, že vytahuješ tady ten vzor do toho, že tady končíš prostě tou řadou, tím výpletem toho střídání a teď tam máš jenom tu linku, tou základovou barvou, tak ti to prostě některá ta oka vytáhne. Takže jsem si říkala, že hezčí bude tou základovkou ještě ze dvě řady, možná i víc, a prostě to stáhnout, tím pádem ten vzor zůstane kompaktní a nebude se s ním nic dělat. No, takže to naberu a to. A samozřejmě předtím jsem to ještě vyprala. Je to vyprané, protože vlastně ty hrany, když se to plete, tak nejsou rovné. Takže je to všechno vyblokované. Použila jsem po dlouhé době ty vypínací bloky, ne, co jsou v těch... To já blokuju jenom tím, no. Mně to přijde skvělý. Je to skvělé, právě. No. A třeba na tady toto je to úplně ideální, jakože špendlíky by byly málo a toto úplně krásně člověk zapíchne a jako krásně se to vyblokovalo, no. Takže mě čekají ty, ta ramena a nabrat rukávy a vlastně tím, jak je to trochu spadené, tak to, že jo, je vidět, že už je tam kus rukávu vlastně, tak už to bude tady někde nabírat a už ten rukáv nebude tak dlouhý. Já prostě už mám v podstatě ho v hlavě jako hotový, no. Jo, jo, jo. To se Katka vždycky směje, já už, no to už je jenom dva rukávy, ale kratší jsou, tak to se tak nepočítá, no. Takže windrock bude takový jako, já jsem ho nechtěla moc oversized, Mary Jane ho má jako volnější, to já jsem nechtěla, já jsem měla strach, že by to ze mě udělá krabicu trochu. Takže ho mám hodně na tělo, no tak uvidím, jestli jsem to zase nepřehnala opačným směrem. Snad ne, no v nejhorším prostě to budu mít jako na tričko, ale hřát bude krásně. Dva týdny nebudeš jíst. A... Přesně, a budu nosit svetr, jako úplně v pohodě. Takže to je windrock, ten čeká dokončení a příště ho uvidíte. Ten bude bombastický. Tomu jsem se věnovala hodně. Tenhle Jensen je fakt teda... Je to super, super, to krásná příze. Brzo. No a já chci jedno lity nějaký, jako z něho. Opravdu je jednoduchý svetr, kde by vynikla jenom ta příze. I copánky by na tom byly krásný. No, no, přesně. No, jakože ta příze jako je taková skromná jakoby v té nabídce, ale jako ve výsledku velice efektní. No, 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 no. Takže to je můj windrock. Bomba. Já jenom krátce ukážu mu, jak se vyvíjí můj Petit Knit. Copenhagen cardigan od Petit Knit. A vyvíjí se velice dobře, ale taky ho nemám. Jsem teďka mi trošku pletla poslední dva týdny. Ale ukážu vám, v jaké jsou fázi. No super, to mě fascinuje, že ty nemáš rukávě, máš knoflíčky. To já tak, jako jo, každý má své postupy. To já prostě, jakmile, no, ukončuju prostě v průběhu, no. Vždycky se teda si ověřím, že to jako sedí a tak, jako jo, protože jako všechno zapošitý a pak to párat. No, jasně. No, takže já mám teda knoflíčky, mám to, nedělala jsem tam ty kapsy, protože ho mám takový kratší. Aha. A ten materiál. Jo, ukážu, jejda, mané, no to je prostě krása. Alpaka dvojka stylí. No, tak to je něco. Jako myslím si, že by to sneslo i 4,5, je to fakt hodně hutný. Ta tilia je taková chlupatá, ale je to mazlík, že? Jo, a je to měkké, jakože nemáš to jako nějaké jako tažené. No, takže pracuju na rukávech, super. Jako je potřeba se soustředit, to hodně času se mi stane, že naberu jenom to jedno vlákno, jo, to je dost opravné. V té tmavé, že večer se to musí špatně plést. Tak takhle koukám skrz to a vidím tam ty díry, jako pak to musím párat. No, takže jako dobrý, já myslím, že to bude dobrý. Takže to je můj jako teďka taky těsně, jak by řekla Helča, skoro hotový. Už máš hotový. To už máš hotový, to už skoro můžeš odkliknout na Valerii. To už je jako... To už jsou jen detaily. Ano, ano. Takže to bylo rychlý, jako vždy ano, u mě. Takže... Ne, tak už jsem o něm mluvila dvakrát, ne? No, jsem o něm mluvila, že ho nahodím, minule jsem ho ukazovala a teď a ještě ho jednou budu ukazovat. Cílený, který projekty se táhnou půl roku. Tak a...
co já teď přemýšlím vlastně. Já to tady taky prohodím. Automatikon, ale já to prohodím, protože já vlastně budu pokračovat tak, jak jsem opravdu, co jsem nahodila první projekt nového roku. A to byly ponožky. Protože, proč jsem vlastně nahazovala ty ponožky? Protože jsem, abych měla co jednoduchého plést, přesně. A vlastně tady ty svetry vůbec jako nešlo už pak nosit někam, takže to mám ponožky Bembe, ty už jsem jednou pletla, pletla jsem je z merinojaku. A teď jsem si je nahodila ne pro sebe, ale pro sestřenku, která na Instagramu se jí líbily ty ponožky. Když jsem je tam vystavovala, tak jsem si říkala, tak já ti upletu. Takže tyto jsou perfektní, hrozně dobře se pletou a nahodila jsem z Javolu. Javol 61, takový červený. Já tam směju opakovaný vtip, ještě někdy napíše, že se mu něco líbí na Instagramu. Tak... Jo, přesně, tak jako bacha na to. Ne, jako všem bohužel nemůžu vyhovět. Ale sestřence jsem chtěla jako uplést ponožky, takže pletu si teď ponožky, no já už je taky skoro mám. Už prostě mám patu, tak tím pádem ponožka je hotová. No, ale vlastně je to teď moje zkušenost, teď jsem pletla tajnou ponožku z Arvety a teď pletu ponožky s javolem a musím říct, že s javolem se mě plete líp. Jo, Arveta je měkčí, určitě a nadýchanější, ale je méně stáčená než javol a mě vyhovuje prostě ten javol nějakým způsobem, je pro mě snažší s ním plést, jako Arveta je taky v pohodě samozřejmě, ale jako když je mám srovnat, tak javol si teď jako Arveta můj oblíbenec. No, že? Je to když tak, se teda vždycky jo. Třepí. A tam se ještě v tom návodu, co jsem pletla, tak v tom Stones, tak se přetahovaly oka, takže to je takové, že musíš to nabrat přesně, aby to hezky leželo, tak v tom javolu by se to pletlo ještě líp, no. A tak tady zase není co řešit, tady je to prostě jenom ubrace a hladce. No, takže Bembe a doufám, že je brzo do pletu a pošlu do Uherského Brodu. Tak, no, takže to je první nahození a ty máš, ty se zvěnovala? Já mám nahození, co jsem minule říkala, že budu nahazovat, ano. Jsem se na to ještě dívala, jak jsem tady s těma vzorkama a nahodila jsem si Autumn Gold od Very Valimaki a vypadá dost dobře. No to je krása. Že? Další takový, on je ve skutečnosti je mnohem výraznější ta barva než na kameře. Ta barva víc září ve skutečnosti. Strašně se mi líbí, že ta příze jako nedělá ty fleky, je taková rovnoměrně krásně, nedělám žádný helical knitting nic. Pletu tak, jak to běží to klubičko. Ano. A vypadá to fantasticky ten, že? Takový přesně, jak co jsem si představovala vlastně. No. Jako hladký uplet, zajímavý, do kruhu. Jedinou vadu to máš, jsem to ještě neskoušela. To ještě je to. Že to ještě čekám, ještě potřebuji tak 2-3 řady, abych zničila to podpaží. Já vždycky upletu tady kousek. Tak to mě ještě trošičku znervozňuje. Jo, jestli to ale bude. Myslím, že dobré. A jakou pleteš velikost? M-ko, jo. Podle toho tam, podle těch jejich rozměrů. Tak já to budu taky plést, tak to jsou zvědavé, jak mě vyjde vzorek a všechno. No. Takže jako vlastně už jsem tady o tom mluvila minule, chtěla jsem mohérový svetr s kruhovým sedlem. Tento návod splňuje přesně. A příze je to Life in the Long Grass Wild Rose Bay a i to Sensei Damson. To je krásné. A dohromady. To tvoří takový krásný žíhání s potažený jemňoukým mohérkem. To je dost dobrý. Se na to těším a jak už mi zbývá jenom tělo a rukávy. Jo, je to takový velice dobře napsaný. Dokonce tam nepočítej řady, ale měříš si centimetry. Tak to je zajímavé. Mezi přidáváním. To se málo kdy. Většinou to bývá popsaný jako na řady. Ano. A tady to je popsaný na centimetry. Úplně jako je to takový, že jo, můžete jako přiložíte a posunete, natáhnete. No jasně, jako takové... Ta přesnost je taková, dost, bych řekla, jako diskutabilní. Jo, jasně. U té pleteniny. Protože to je pružný, že jo. Takže to je jasný, jako... a teď jestli to měříš jako... Jo, takže jako jak to... Jako asi, jenom asi položit. Jenom položí, vždycky jsem to položila jenom, ale i tak je to takový, že jo... No, před vypráním, ale vyprání, že jo, jako jo. Vypadá to, že je to jako rozšířený rovnoměrně a... Jo, to bude v pohodě, určitě. Takže určitě můžu návod doporučit, Autumn Gold se jmenuje a Life in the Long Grass přijde. Jo, takže mě ho doporučuji, že jo? Mám ho nahodit, brzo nahodím. Doporučuju, 100%. Máš krásnou přízi na něj a no, Life in the Long Grass bude tady brzo. Ano. Už bude na cestě příští den. Jo, rozhodně. Takže bude z čeho vybírat, máme tam i nový barvy. Počkat, proč to balím, když to teď pletu. No, takže to byl můj Autumn Gold.
No takže... a ty? A já no, počkej, jsem po Bembe nahodila druhý, ano, druhý menší projekt, jako který mám k těm svým čtyřem svetrům, teď už jenom třem svetrům. Máš jenom tři, už jenom tři a u všech máš jenom rukávy de facto, takže... Takže v podstatě mám hotovo. Takže v podstatě tři hotový svetry. Přesně tak, jako jo. Zase se nepočítá. No, no, no. Takže vlastně jsem chtěla, a už jsem i nahodila, už jsem to tady ukazovala, ale už mám nahozeno. A kus upleteno. Ukážu ty. To je úžasný. Takže je to čepice. Queen of Oak to Cohen. Já tomu říkám automatikou. Ano, Katka má svůj název. A je to... Oak to Cohen. Z knihy Argyles, nebo jak se ještě... Secret Coast od Kay Davis. Ona má verzi takovou krásnou samozřejmě, jako má Kay, má všechno prostě krásný. A já mám svoji verzi takovou přírodní ke své bundě. Zelené kaky, jak já teď mám ráda prostě takové ty zelené a kaky. Kaky vlně. Jo, asi ten generál. Asi ten generál, přesně tak. Jo, jo. A tady mám ještě do rezava, jako rezavé tóny, takže a ještě bordo a tak. Takže no, jsem použila jako základová barva je dvojka, všecko je to, ne všechno, většina je Tuply Jumper, pět barev je Tuply Jumper Weight od James N. Smith a doplněno Russet od Marie Wallin, British Breeds, to je tady ta rezavá a ještě zbytek další zbytek, přesně tak, zbytek z Birkinu od Le Petit, Lambswool je to, od Bishbush, tak pardon, Le Petit od Bishbush. No, takže taková rezavo zeleno a no, vínovo, barevnost, jo, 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 takže tady jsou vlastně vidět všechny barvy, jak vypadají. No a jako Jameson, to je jako dokonalost, to já si jako užívám, to je jako, jak třeba říkáme, že prostě jsou hodně si blízko, Bio Shetland, Le Petit, Jameson, tak ten Jameson je prostě ještě specifický na jehlicích, jako je takový plnější, jo, ta pletenina, to je jako úplně neuvěřitelné. Já bych teď skoro už řekla, že bych to nedoporučovala kombinovat. Jo, já teda no přesně tak, jakože opravdu je tam rozdíl v tloušťce, i když je to jako velmi blízko, ale pocitově, jako tady u té čepice to nevadí, všechno je tam vidět jako v pohodě, i ten Russet, i ten Le Petit, ale prostě má to v sobě, nevím, neumím to popsat jako slovně, ale je to jako, je to vidět ten rozdíl cítit na jehlicích, jo. Takže tak si pletu. A pravděpodobně ten návod je napsaný výborně, samozřejmě, Kate, prostě. A já jsem si upravovala velikost tlemu, protože já jsem od Kate pletla čepici Píry, to je teď moje nejnošenější čepice, která se mi hodí taky k mé bundě. A tam vlastně ten lem je ten corrugated rib, se to jmenuje, tady ta technika, kdy máte základovou barvu a pak střídáte, je to hladce obrace střídáno. Vlastně teď ona má, i když třeba na tom Piri Fliri to má jinak, ta má obrace, ten corrugated rib, jsem si všimla. A ještě střídala dvě základové barvy, ale to je jedno, to je prostě jiný návod. A tak to, co mě strašně líbí, jako tady ten, to já mám hrozně ráda, ten lem. A tak jsem si podle té původní čepice, kterou jsem pletla, tak jsem si upravila počet nahozených ok a vlastně pak upravila tu první řadu, kde se přidává. To už jsem se dostala na ten počet ok, který ona říká. Ale vlastně je to dobré, že tam se dá upravit ten obvod, jo? Že člověk si může nahodit míň a pak výrazně přidat, anebo nahodit víc a míň přidat. Takže to je super. Že ten lem jako si může člověk podle svého obvodu hlavy. No, jako baví mě to moc, je to úplně perfektní, jakože hrozně, hrozně ty malé projekty, jako je to to. A asi pravděpodobně ho budu prodlužovat, protože já mám ráda tyto verze jako slouči, takže pravděpodobně zopakuju, uvidím, jak to tam bude vycházet, až do pletu srovnám s tou Píry a možná přidám jednu, dvě sekce, uvidím, jak to bude, až se to vyvine. No, takže to je velká zábava teď, to je jako super. Vypletaná čepka další. Krásná sestra. Jo, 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 to je úplně. Fakt, ta barevnost je taková hrozně skotská, mně přijde. Jo, když to vidím nějaký ty, jak mě pořád Instagram nabízí ty skotský krajiny. A teď je pravda, jak o tom mluví, že mě to připomíná vlastně barevnost té knihy Shetland od Marie Wallin. Ano, ano, ta krajina. Ano. Prostě jenom jakoby, že jo, šedá obloha a zelený, odstíny zelený. A rezavý. To je ten jejich mech a tak. Pojdem sami fotit. No rozhodně.
Takže to, no, tak to je jako velká radost, opravdu, to je něco takového. A jinak jsou tady, takže tady si to užívám a ten zbytek jakého tak dokončuju, jakože to mám takové, prostě jsem fakt nechtěla nahodit, čeká tam Birkin na rukávy a Winterfell pořád, jo, ale to už se blíží, jakmile dodělám Windrock, tak se vrhnu postupně na ty dva. A nahodíš. A nahodím si, ale právě jsem nechtěla nahazovat, dokud není upleteno. Takže tak, to jsou moje počiny rozpletené. Super, to perfektně, fakt. Dost dobré. Jo. A teď se nějak méně kdyby stresuju tím, co mám a nemám, jakože si to fakt užívám, jakože víc jsem byla, tak jako konec roku bývá náročný, tak asi jsem byla i víc taková, jakože to, jsem to pletení tak jako ano. Chtěla mít ty podle těch představ a ta realita prostě se míjí s tím, tak teď jako to v hlavě tak nemám a spíš si to jako užívám a říkám si, no tak prostě dneska jsou unavená, tak budu plet méně. A teď co, mám sobotu, mám víc času, tak pletu víc, jako jo, že se tím nestresuju, tak, takže to je super. Mm-hmm. Nádhera. Jo, jo. A James tam rovno plánovaný setr samozřejmě. No jasně. Jako, jo. James jsem mimochodem taky na cestě. Ano, mimochodem máme na cestě téměř vše. Jako mimochodem jsme tady dost zavalené. No, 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 přesně. Což jsme rádi, protože v prosinci jsme to hodně vyprázdnili sklad. Mm-hmm. A teď už je zase hodně se plní. Hodně se plní, ano. Tak a poslední projekt, který jsem nahodila, je hrozně dlouho plánovaný projekt, který jsem chtěla už loni plést, a pořád jsem se tomu nemohla dostat a je to dlouhodobě můj sen mít tady toto. Mm-hmm. Ale to si realizuju prostě svoje sny. No, super. Manžel bude nosit svetr z Žiliatu do roztrhání a kdybyžak mu koupím nějaký a prostě si pletu tak jako radost a na pohodu. To je důležité. Takže to je můj teď cíl, se držet jako v pohodě, v klidu a tady tím si to jako usnadňovat, jo, žádný stres. Takže já jsem si vždycky přála mít nějaký briošový šátek od Týna s baby alpakou sury jako podklad. Mm-hmm, jo. Mm-hmm, no. A jak on má takový ty briošový velký šátky nebo šály. Nakonec jsem vybrala návod Flying Fox Wrap, protože ten vzor se mi strašně líbí, ty, jak tam takhle takový tulipánky, jo. On má vlastně i Flying Fox Shawl, ale tvarově úplně se mi to nelíbí a teď jsem dost na ty wrapy zvyklá na zimu. Takže, příběh dlouhej. Barvu jsem měla úplně jasně vybranou jako tu vrchní a to byla od Adele, ne, respektive od Emitarians, že music single z písnička Hello od Adele. To je teď taková moje patronka mojí cesty. Mm-hmm. Svítivě růžová. Kamera to nebere, je taková sitá růžová. Je rozhodně krásná. Krásná sitá růžová prostě. A podklad jsem si představovala takový lahvově zelený na zelený kabát, který mám. Mám lahvově zelený kabát, jo? Ne, jako je to prostě lahvově zelená. Botovní, jo? A prostě věděla jsem, že bych chtěla teda tu baby sury alpaku, takže v kumulusu žádná je botovní nebyla. To je blbý, no. No a v lednu přišel Midnatsol od Camarus. Mm. Novinka. Teď přeskočím do e-shopu, že jo? A tam byla Bottle Green. Ano, ano. Takže zdálo se, že moje záhada bude vyřešená a nahodím s Midnatsolem, protože to je taky baby alpaka. Mm-hmm. Jenomže, bohužel Midnatsol je jiný než Cumulus a Midnatsol má větší metráž a je takovej vylehčený. Ve skutečnosti si myslím, že ještě jistou roli hraje, že Cumulus je z baby sury alpaky. A Midnatsol je z baby alpaky, takže vlastně možná, že ten druh té alpaky je tam důležitý, protože to sury je opravdu nadýchanější, je malinko jemnější, je takovej, že? Napuflejší, jo? A vlastně ten Midnatsol, jako toto je s Midnatsolem, bylo to fajn, ale nesplňovalo to moji představu, že? Helci. Je to tak? Je to tak? Jo. Takhle já ukážu ten ruch, kde je to vidět, toto je Midnatsol a toto je Cumulus. Takže já jsem zase pletu pomalu, pletu pro radost, nebudu plést něco, co nechci nosit pak. Hrozně lehučky je to takový, že? Je. Sebrala jsem veškeré volní vlastnosti, které jsem doma našla a nahodila jsem znovu. Protože iCord 135x a nahazovat brioš. Tak to je teda, to je výzva. To bylo takové vědomé to rozhodnutí a hrozně toho nelituju, protože teď už to přesně splňuje tu moji představu, toto už můžu vypárat, už jsem vám to ukázala. Jazz, je to, to řekni, je to, jako že to je fakt něco úplně jiného. Jiného. Je to zajímavé, jako, že opravdu toto je mnohem plnější, jako poslepu bych to poznala, že je to rozdíl. Jo, že je to opravdu, toto je takové, míň by držel tvar, já si myslím. Že? Já jsem ho chtěla na zimu a toto mě nesplňuje tu představu, to je fakt úplně lehučký, jako spíš jako na jaro a zase chlupy nosit na jaro, co mě nechce. Jo, to chápu.
tím nechci říct, že Midnatsol není dobrý vůbec, ne, jo. Midnatsol ale... naopak právě pokud chcete zkusit, tak bych řekla jako příplet, že bude lepší než ten Cumulus, který je hrozně jako je hutný a vytvoří jako kožich, jako jo. A jako příplet na ty vlastně místo mohéru, na ty mohérový svetry, tak mi na co určitě právě půjde. Je to mezi mohérem a tím, že jo, s kamarou, s, teda ne, právě teď. Kulsem? Ano, děkuji. Jo, přesně. Jo, tak. Je to tenučký, je to jemný a je to jiný než mohér, to má takovou jinou strukturu a myslím si, že jako příplet to bude perfektní a ten kumulus, jako tady na tento typ šály bych doporučila kumulus. Mm-hmm. Jo, samozřejmě tam jako je vidět, je to prostě, nevím, je to... Plete, to brioche v tom. Takže to já už teď schovám. Ano. A už budu mluvit jenom... No brioche jako, brioche sestra, tak jako... Když to tak vidím... Já mám takové kategorie pletení s titulkama. Ano, tak toto určitě tak, je pletení bez titulků. No, jako... je to pomalý, no, je to jako pomalý, že? Protože ten brioche teda, jak ukážu vám teda ten vzorek, to teďka vypadá. Krása. Je to 15 řád, vlastně po 4, protože brioche platete ta, že vždycky jedna řada je náročná, pak přeplítáte. Mm-hmm. Jo, a já jsem si teda včera, už jsem přišla na to, že si dělám takovou pomůcku, ještě to nemám dopletený, že jsem si tohle vypsala jsem si takovou, jako jenom ty počty, protože vlastně to v tom textu to stálo lovím. A tam se pořád opakujou nějaký čísla, že jo, jakoby, takže jsem si vypsala, myslím, že podle toho už to pojede trochu líp, takovou tabulku jsem si udělala. A bych pořád to, že mám 4 strany návodu a pořád to hledám, jako jo, počítadlo řád, jo, musím mít, abych, když od toho odejdu, abych se jako zapamatovala, kde jsou, no prostě. Ale jako to, prostě to chci, takže to dám, no a myslím, že to bude moc hezký, dívej. No krásné. Že? Mhm. Jo, ten takže to splňuje moju představu, takové té šály na zimu, no. Super. Jo. Brioche má něco do sebe. A jako co se týká zkratek, tak je to úplně základní brioche a jenom doprava doleva. Jo. A tam se nahazuje. Tady v těch dírách se nahazí hodně. Ale jinak jenom ujímáte doprava doleva, žádný velký ujímání, nic jiného tam není, vlastně jenom teda klasický brioche a ty dvě zkratky doprava doleva, takže jako fakt to není těžký a Steven samozřejmě návod na 4 stránky, jo, žádný zbytečný řeči, jasně. Prostě jedete. Jo. Takže dobrý, takže to je moje nahození pro radost a teďka jako váhám, jestli mám se mu extrémně věnovat a vlastně ho dorazit, abych to měl v té hlavě, anebo jestli to střídat, nebo něco nahodit, jsem se ještě nerozhodla. Mm-hmm. No to chápu, to je těžké. Takže tak, takže teď mám 3 věci na jehlicích. 3 věci, tak to si dobrá, to já jich mám víc. Ty pořád máš 5. No s ponožkama, no. No, ponožky to se nepočítá, jo? Ne, máš taky. Tři svetry a čepice tak to je. A ponožky. Tomáš. No, to je v pohodě ještě pořád. Ty svetry jsou v podstatě hotový. No, jasně, je to tak. Tak, no a teď nás čeká kategorie Q1, neboli co nahazovat, že jo? Já už jsem tady mluvila o Hayden Peak, tak to je opravdu pořád nejbližší svetr, který budu nahazovat. Tady tento. Jo, ten od Maxe Syra. On ho plete teda s... Příze tlouště Sport, ale má vzorek jako 20 ok. Což je dekáčko vzorek. Přesně tak. Že? No, rozhodně. To znamená, že já budu muset, já jsem si upletla už něco, už jsem vlastně začala. Jako jo, proto o něm můžu mluvit znovu, protože už je mírný pokrok, jen o krok. No, tak už je to takzvané na spadnutí. Ano. Že? Je to tak, vzorek do kruhu, který je z Jana Deliku. Badida, odstín, krásný, to bude základová barva toho těla, krásný. Na 3,5. A vlastně, ale vzorek, co jsem měřila, tak mě vyšel 23 ok, což bych tak typovala jakože na 3,75, jo, to je teda, no zajímavé to je. Jako bys musela plést na 4, aby jsi na 20 ok, nebo tak nějak. Ne? No, samozřejmě, to už by bylo díraté, jako to ne, budu muset plést jinou velikost, to znamená, mám víc ok, budu plést větší velikost. Uhum. A pustím se do toho, jakmile dopletu Windrock, tak se ji nahodím, protože rukávy můžu plést jako v pohodě, tam ty dvoje, to je v klidu. Takže jakmile dokončím Windrock, tak nahazuju tady Hide and Peak, krásný. No, takže to je úžasný. To bude to je další projekt a já zrovna zmíním no, i určitě. To druhé. A to je
tady taky takové spontánní zase výmysl prostě, protože jsem si koupila nové lněné šaty, už se chystám trochu na jaro, pomalu, ale jistě, tak člověk promyšlí, jako, že tady ta zimní bunda, ty zimní boty půjde zas do skříně, já už se jako na to jaro zase těším, no. Já taky. Ale tak já se vždycky těším na to, co není, takže to je jako, to je trochu problém. No, takže první je nákup v lednu si koupit jako želněné šaty další, tak jako není to úplně to, ale jsou krásné, jsou opět kaky, jo, úplně totálně, jako Katka, když to viděla, říká, to je hustý, já říkám, no, v barevnici to má. To pro. Jako jo. A ty jako... máš na léto vždycky vyšislý trochu vlasy, takže to bude, jo, jako, víš, jako, že tak, nemáš tak tmavý. Ano, teď jsem si, teď ty, je mám tmavší, tak jako no, trochu. No, takže to bude k tomu ještě víc ladit. No a teď svetři k tomu, že, protože já mám hodně jako svetru a ne kardiganu, kardiganu mám málo. A Winterfell je už prostě out, jako to už se nedá a barevně to k tomu nejde. Dexter z Alina, ten je onošenej, to prostě já nemůžu nosit 10 let stejný svetr. A ten zunosila strašně. Jo, strašně moc, tam nemám žádné výčitky, že bych to nenosila. No ale ten návod vlastně, když se člověk zamyslí na, a dívá se na Ravelry, jaký kardigan je jednoduchý, tak vlastně ti vyjde Kopenhagen. Jako jo, já jsem si říkala, tak já skončím úplně týdny. Ale pak jsem si říkala, ne, mohér fakt nechci, jako mohla bych samozřejmě to plést bez mohéru, ale jsem si říkala, tak nebudu kupovat nový návod, mám no, Dexter, jasně. Takže budu plést Dexter bez Dextru zase, jo? Undexter, to znamená bez tady toho vzoru, co ona má. To je návod od Izabely Kramera, ano, já ho ukážu. Já ho mám vyčištěný, ale bez fotky, no, Katka ukáže fotku, přesně. No a ladila a já vlastně teď jsem fakt fascinovaná přízem a hodně pletu s Isagerem. Nebo mám v plánu ples i Sagerem a prostě chtěla jsem vyzkoušet tviny a fascinují mě ty jejich kombinace něco plus něco. Jo, takže jsem si říkala tak barevně a materiálově tviny rozhodně a teď co k tomu. Alpaka 1, to by šlo, ale bylo by to tenčí, tak jsem si říkala, ať si tak nenadřu za syn, vymyslím svetr na trojkách, jako jo, tak pěkná blbost. Zakazuju. No právě. Říká, zase to budu tady na podcastu vykládat pětkrát, jako, takže musela jsem jít do větších jehlic a tím pádem jako silnější příze hlavně teda, takže alpaka 2 a tviny, jsou to odstíny 33 a 33S, je to vlastně, pletla jsem na 3,5 a dostala jsem se přesně na 20 ok. 20 na ok 3,5 mám 20 ok. A tam máš 23 ok na 3,75. No. To je prostě úplně každé. Přitom to není, že o moc rozdílné? Není, ale jako a 20 ok má Dexter, jo? 20 ok, a Dexter má jinou víc, velikost, ne? Dexter má víc, takže tam naopak budu plést menší, jako menší velikost. Takže tak, no ale barevně to bude super, k tomu kaky no, se to bude hodit, takže budu mít svetřík, který přesto jako přehodím. Sjížděla jsem blog Lenky Štrosové, která je mistrině Dextru, bych řekla, ano. Všech možných fejdovaných, různých upravovaných a kardiganů. Ona má k těm lněným šatům jako strašně moc kardiganů krásných. On the Fox Road. Ano, její blog, takže Leni, díky za inspiraci, zaspomínala jsem na časy blogu a vlastně jsem projela ty staré fotky, tak bylo to krásné, krásný blog máš. A tam jsem se inspirovala, říkala jsem si, jo, taky půjdu do Dextru a vlastně to jde variovat ten návod různě. No, takže to je moje další, co bych jako hodně ráda, to, co přeskočí frontu, protože prostě nákup šatu posunul mou frontou. A je potřeba s frontou hýbat a ne? Jo. Nějak, že jo, jako no, o co jde, přesně tak. Takže tak, to jsou mé plány, zatím nejbližší a pak mám ještě jeden ideový, ale nechám mluvit Katku teď. No já teď jsou ve fázi, že nejsou schopná říct, co nahodím. Jo. Já se to odmítám tady. Jo. Odmítám cokoliv prohlašovat. Ano. Mám několik variant a opravdu teď jedu jako tak, aby jsem byla s tím spokojená. Ano. A bylo to radost, takže se rozhodnu podle toho, co mě zrovna se bude pak hodit. Jo, takže ve výhledu je několik variant. Chtěla bych Londoner od Justiny Lorkovské. Dvě varianty jsem tady teda vzala. Londoner, to je zase společný s Helčou, že? Ty jo, budeš plést, já ho budu plést. Z Metoše ho budeš plést, já zase z Long Life in the Long Grass Jade Grey. Takovej tmavý šátek na různé příležitosti. Takže to je jedno. Možnost. Ano, ano. Další možnost je plán z Loňska, už strašně dlouho na to mám přízi, to nesnáším. A já ani si nejsou schopna zapomínat, jak se ten návod jmenuje se Le Petit Poule.
Lilas. Lilas. Já si pamatuju jenom to Lilas. Vždycky ten návod dáme dohromady. Lilas, nebo tak nějak, ano. To jsem napíšu od nějaké francouzské autorky. Návod jsem si musela koupit na jejich francouzských stránkách. Protože ho nemá na Ravelry, má jenom stránky, má to tam jenom ve francouzštině, takže jsem jenom doufala, že teda jí pošlu peníze a přijde mi anglická verze a přišlo mi to, ale pak jsem to vytiskla a vypadá to úplně. Jo, jo, jo. Ten návod vypadá, jak jsem psala Helče, jak zápis not. Ano, ano, já jsem si myslela, zboru, že to, že to, něco se scholí, posíláš. Jako jsem psala Helče, já podle toho budu asi dirigovat, ale jako podle toho ples. Jako děsivě napsaný, jo? Jako fakt, já jsem to pak odložila a budu se to věnovat až těsně předtím, ale už je to chci nahodit, protože ten svetr se mi hrozně líbil je a byl krásný. Tady, když tady byla paní, myslím, Čípová z Rožnova, ne? Jo, myslím si, že jo. A ona ho se mi měla a mě úplně uchvátilo. A vlastně mám na něj Tilly opět, já miluju Tilly. To je dobrý a mohery, že? A Tilly z Kinu. Už bude takový jako vylehčený. Já vím, že to je jako takhle paradoxní, jako mohair skinu, ale jako mi se to hrozně líbí ten materiál, ten vzoreček. Takže to jak jinak než petrolejový svetr, protože petrolejových svetrů má málo. To jo, to jo. Takže Kinu Pacific a Tilia. Krása. Tilia 289. To nevím, co je teďka, jak se to jmenuje, Pacific, nebo Playa, ne? Playa je ta světlejší. To je ta ostřejší taková. Blue Coral. Jo, to bude ono, Blue Coral. No takže to bych hrozně chtěla už nahodit. A pak samozřejmě tam ještě Marilyn přišel. No. Katastrofa, hned jsem prostě vymyslela z Marilynu. Ano, ano. Malabrigo přišlo, katastrofa, hned jsem vymyslela z Malabrigo. Prostě jo, sama katastrofa, které zákaznice říkají. Takže fakt nevím a odmítám se tady k tomu zavazovat. Ano, úplně dovoluješ v pohodě, no samozřejmě, samozřejmě, úplně abys měla pohodu připlatit. Přesně, no, já jdu na pohodu. No. Takže dobrý, takže to je to, jsou takové jako výhledy. Výhledy. A co tě zaujalo na v lednových těch pletařském světě? V pletařském světě mě zaujal starý projekt, já jako jedu ty jako old school. Jedeš retro. Retro, já to mám ráda. A jako osvědčené návody, které člověk vidí, jakože se nosí a tak, a navíc tento jsem viděla naživo, na terce, je to granito, právě jak od Chochy. A jak přišel Marilyn, tak jsem si říkala, jo, to by bylo krásné, já totiž Marilyn už mám dvě projekty, Varmu a Stripes, a je to hrozně příjemná příze. A vlastně původně jsem chtěla si ještě něco z ní uplést a teď měla jsem jiný nápad, Friday A New znovu, a to jsem si říkala, to šimo celkem nosím, tak vlastně není potřeba ho nahrazovat, protože aspoň unosím ten návod i tu přízi, jako, takže vlastně něco nového, takže jsem si vymyslela granito s kapsičkama, takový jednoduchý grafický návod a právě z Merinu, a teď váhám jenom, jestli budu mít, jako s tím Merinu s černým podkladem, Stripes mám ten len světlí do toho a teď mají ty tmavé verze. Já vím, že paní Strnadová by řekla, že je to tmavý, ale to je v pohodě. Černá. Prostě kdo sem chodí? Teď jsem chodil někdo, tak já jsem šla, chodím teď i v Trape Mooru. Můj černý svetr, protože je tady zaprvé zima. Máme tady zimu a je tady Jameson, je prostě výborná hřejivá příze. Tak jsem si říkala, jakože i černý svetr s bílým výpletem nahoře, tak je to v pohodě, tak jsem měla svůj indiánský svetr tady. Takže černá opět je na pořadu dne. No, takže tak se vrátím. Ale nebudeš pas černý, ne? Jenom ne, s ne, černým, ne? Ten jako... budu s černým a budu mít buď ten do rezava, nebo ten do červena. Jo, buď 31 S nebo 33. Nebo 30, nevím, kolikátka to je. Aha, myslím si, že jo. Tak jeden z nich zvolím, tak Marilyn, na to se těším taky. Marilyn úplně pro tady... Prostě chtěl. No, prosvištěl a budeme ho objednávat. A vezmeme po dvou balíkách, ať to vydrží. A já rozhodně budu z něj plést porty pullover od, jak se jmenuje, Gudrun. Gudrun Johnson, ano. Už jsem si pletla i vzorek, překvapilo mě, jak je to tenký. To je fingering, ale takový jsem si ho představila plnější a ty černý varianty mě přijdou, jsou hodně tenký, jako skoro 3,25. Jo. Budu na dlouho. Mám takovou přes takový jarního. Jo. No. Takže to máme tak v plánu. A ještě to něco máš, že tě zavolala? Jo, to je, ano, já teď jedu od těch pletařek, které tak potkávám různě, tak ještě tady, no a nebo, jako
byla tady v showroomu, že jo. Takže tady byla... Jo, tak, já jsem to pochopila, myslela, že jsi potkala Natašu někde. Ne, Natašu jsem nepotkala, potkávám ty verze, jako od těch designérů. Takže jsme tady měli setkání. Jo, to bylo dobré, no. K tomu se vrátíme ještě a byla tady... Hanka Skulková, o které jsme mluvili i minule, Hani, tak já jenom to řeknu, že mě zaujal ten Maron, tak nějak se to jmenuje od Nataši Honby. A viděla jsem tu Hančinu verzi z Jarna Deliku a to je teda geniální... Z Devonie. Krásná konstrukce, hrozně zajímavá. Zazněla nějaká výzva. Vidím, že toho máš málo pořád. Mám toho málo pořád, jako jo. Takže prostě něco, co si jako zapletu pořádně a nějakou... profrčí jako jeden podcast jenom to. To je něco jiného. Takže tam je jiná konstrukce úplně od rukávu, přesně. A tak to mě hrozně láká, a tak no. Obecně ta Natašek se říká, Fruity Knitting měli a říkala jí Natašo. Natašo, ano. Nataša Honby alias Munstra Knitsie, mi přijde, že ty návody jsou všechny nějaký rafinovaný. No ano, ona má technicky jako to hodně jako promakaný. Na to se můžeš zaměřit. No, nevím, je to bych možná jako to upletla jeden projekt za rok, takže jo, ale má je něco. Má je krásné. A má takové grafické návody, což se mně hrozně líbí. A myslím si, že i na jako postavu, ona má podobný typ postavy, určitě. To jsem se na ní dívala, jak já, že má jako ten hrudník a takovou trošku jako, že užší boky a tak. Takže vlastně dělá ty střihy na ní, na sebe, teda ona na sebe a já podle ní bych si to upletla, že si myslím, že by to mohlo sedět. Mě vždycky vlastně ty, jak se to jmenuje, horizontála, vertikála, vertikální jako pruhy jako lákají vlastně, že to zužuje nějak a tak, takže uvidíme. Ten Maron bych velice ráda. Doufám, že letos. Takže... Ale nebudu se tím stresovat, jenom se mě hodně líbí. Chápu. No. Takže tak, a to už jsou plány, jako ještě bych mohla vykládat půl hodiny o svých plánech, o své Q a tak a končím. Ještě já řeknu. A jo, tak to já jsem to přehlídla, promiň. Elton. Ano. Všichni znáte Elton Cardigan. Chochy teď bude mít pullover. Aha, to je velice lákavé, velice lákavé. To mě hodně láká, protože ten svetr je jako dvě přadínka nějakého fingeringu hezkýho, můžete si dopřát něco jako stříkaného nebo něco zajímavého a k tomu mohair, týlí třeba. To je super, no. Jako mně se to strašně na ní líbí, já jsem viděla tehdy ten podcast, kdy o tom mluvila, jako že prostě hrozně má ráda tyhle ty typy projektu, kdy prostě přijde ten zákazník do toho obchodu a ví, že si nemusí koupit těch 6 předen, ale že stačí 2 a má z toho ten vlastně oděv, jo, jakože ona takhle uvažuje, to se mi na ní strašně líbí. Tak ten mě zaujal doslova. Jo. To mně přijde dobré právě, že je vlastně, i když člověk si třeba koupí někdy jako 2 předená, a má třeba vymyšlený šátek, pak ho to přejde, tak vlastně může změnit a má z toho svetry, to je perfektní. Vlastně, to mě přijde jako výborné. No, to je skvělý. A vím, že hodně i tady třeba se pamatuju, teďka jsem si vzpomněla na paní Vokurkovou, která vlastně jako kdyby jí nesadila ty spadený rukávy toho Eltona. A vlastně vzala jenom ten koncept toho střídání těch pruhů tím singles s tím mohérem a upletla si dextra. Jo, jakože... Tak spojila 2 designérky, jo, to mně přijde, že jako hrozně dobrá varianta, protože to fakt je krásný a ten Elton mám hrozně ráda. Je krásný. No, takže to mě zaujalo, to jako bude velký lákadlo a pak ještě jsem chtěla zmínit, co mě zaujalo hrozně, je nová kolekce od Kay Davis. Jo. Tam je ten svetr, to jsem si tady napsala, jak se jmenuje, Jump. To je zajímavé ten slovo. Ten mě láká z Jensenu. No. Tam má novou to... kolekci z nějaké zase silnější, trošku příze právě na těch, myslím, 2022 okno. Takže to mě zaujalo. Tam teda taky jako hodně. Kate je jako jede, ona teda jako neuvěřitelně jako pracuje. To je jedna knížka za druhou. No přesně, to celý teda vůbec kolekce, nechápu. Jo, jako. To taky nechápu, fakt je dobrá. Jak to dělá? No. Ona dělá to dobře. Já jsem dostala od Kate Davis dárek od Helči. Ano, putoval teda. Jsem myslela, že už British Mail nějak měli stávky a všechno, že? Myslím, že teďka to tam ještě nějak s tím bojují. No každopádně jsem dostala nějaké klubička Miller Rocky Heights od Kay Davis, kalendář od Kay Davis, od jeho muže a podložku pod kafe, tam do počítače. A já jsem samozřejmě, mě to ponouklo zrealizovat něco, co jsem už stejně chtěla a přijela jsem si další. Protože jsem chtěla tu barvu, no. Takže to mám takhle nepřišlo to. Nepřišlo. No, už je to na cestě nejmí 14 dní. Já tu zkušenost mám taky, no. To šlo měsíc, víš, říkala. To šlo měsíc. Jsem Katce přála později k narození, ne? No.
No, tak uvidím, tak já vám to ukážu příště. No, že to přišlo. A budu si plést ten Landolf cake. Jo, a to je ten právě podsta corrugated drip, že? Ano, ano, to je celý z corrugated drip od Kay Davis. To je jako nádherné, to je asi úplně taky. No, to budeme mít do dvojice. No, no, no. Takže tak, dost o plánech. Dobré. Takže co e-shop, sestra, to bylo tento měsíc jak úžasný. První půlku měsíce jsme objednávali. Ano, a teď jenom už naskladňujeme. Takže když se na to podíváme, přišla Filcolana, přišly Signature. Mm, ty byly úžasný, hrozně rychle zmizly, ale objednáme. Ano, ano. A co ještě, co vidíš ty? No, Isager přišel, ano. Ten zase taky zmizel už, jo. Přesně. Rosie Greenwood přišlo, ano. Tento týden. Určitě jsme doskladnili Bishop Bush. Doskladňovali jsme Dererum a je zase na cestě, už i Albertinu máme, Ulize Žiliat pořádě. Se prodávalo, doskladnili jsme Majak, Faber Arts, ano. Baby, jak hlavně s novýma barvama. Ano, obrovské množství Malabriga. To byl tento týden maraton s naskladňováním Malabriga. 3 dny se naskladňovalo Malabrigo. Protože my ho pro vás fotíme. To je jako ten důvod, protože my vlastně víme, že ty barvy jsou pokaždé jiné a my ho pro vás pokaždý fotíme celý znova. Takže to trvalo. To trvá. No, to je prostě. Chtěla jsem ukázat teda ty báze, které máme. Máme momentálně 5 bází od Malabriga. Mm-hmm. Jo, Rios, tady je odstín Lapacho, novej. Z té jejich nové, tak tady vypadá malinko jinak. Je malinko míň lesklej a je úplně nadýchaný nádherně. Jo, je to zajímavé. Jsou to ty nové odstíny, že? Mm-hmm. Ano. Klasika Mečita. To je prostě... Já nevím, jo, mně přijde hrozně nedoceněná, jakože teď jakože, jo, jo, tak je to prostě, takové, jako... to je tak nádherná příze na ty šátky, mm-hmm. Toto je nový odstín, karamel jsem vzala schválně. Ten je nádherný. Jo. Samozřejmě Arroyo, taky. Výborné, jo. Na svetříky jarní, toto je talisman. No a toto je sok, a to je ultimate sok a klasický sok. Ultimate sok je nylon, aby byl i na ponožky. Jo, a jinak. Taky jsme z něj pletli, že ho, obě dvě halenky. Ano, ano. Já z něj mám korbis. Nádhera. Krásné. No, takže toto jsme teď hodně moc nasplnili. Jo, a ještě Shoplvole, to byl Edition 3. Jo, ten tady zase, taky je. Ten se taky jako hodně oblíbený na kombinaci návody Andrej Moore, že jo, shifty a tak dál. A Crazy Sauber Bolik, samozřejmě, to je jako ty máme rády. V nabídce, když je nabídka široká na ponožky, a ne jenom na ponožky. Mít. Crazy Sauber Bolik, to je naše slabost. A pak samozřejmě přišlo Nitpro a Chiagu. Přesně. Nitpro přišlo tento týden, všechny lanka tam jsou, přišla i novinka v podobě taštičky, to bych mohla ukázat, že? Ano, taštičky dnes, prosím. Ta už se teda prodala, ale zase ji naskladníme. Můžete si případně napsat předobjednávky, kdo by chtěl. Aby jsme... právě máme pro paní odloženo. Že? Ano. A právě hledali jsme dlouho nějaký pouzdro na jehlice, že? Protože to jako zoufale chybí, ta nabídka těch pouzder nějakých cenově dostupných. A oni mají tento nový design, my jsme se tomu trošičku bránili, jo, ale jsme tento říkali, jsme že jako tento, uznali, že tento je v pohodě. Jako je jako docela v pohodě a zdá se, že to pouzdro je takový malinko větší, než bývalo. Je to na ty, na hodně párů těch výměnejch a je tady na lanka. No, já třeba mám 3 pouzdra na jehlice. No, jednu velké, 2 malé. Toho už přece jenom nazbíral, no, že? No, je to tak sice. No. Sady tady jsou, že? Ano, sady máme hodně, máme i v Chiagu, i v vlastně v Mindful od Nitpra a tak. Jejich opravdu, i ty klasické Nova Metal plus klasické symfonie. Tak. No a knihovna Sofie to zaplnila. Přišly knihy. Oblíbené, vytáhli jsme tady jenom ty 3 takový, co, že jo, vždycky jsou hodně prodaný. Brzy. Ano, ano. A toto, to bylo před Vánocema hitovka. Jo, úplně. Tak to jsme doskladnili. Jo, tak si můžete objednat. No a toto je nádhera. Dětka levala. No, takže to tady taky je. No potom jakoby my vlastně jako doskladňujeme pořád, jo. Je to tak. Jakože co není ve výprodeji, tak se pořád doskladňuje. Přesně tak, to že znamená... Často máme jako dotaz, jako bude ještě. Jasně, že jo. Pokud to výrobce nepřestane přesně vyrábět, i ten odstín, i všechno, tak prostě my doskladníme. Ale samozřejmě máme nějaký doskladňovací plán, by se dalo říct, jako no, náš, který nás... Nelze naraz všechno. Ano, nejde mít všechny, nejde mi všechno pořád skladem, tak to určitě chápete. A takže určitě doskladníme Lang a tak dále. Jo, ještě tady. No, Kamarouš je, je na řadě. Kamarouš je na řadě. Ti mají teď problémy s výrobou teda. Jo, psala. Jsou nějaké. Tam by to chtělo to jaku, no, protože to taky dalo hodně.
No a postupně přejdeme, to je jako takový plán, to ještě o tom budeme mluvit v únoru, že jo, ale postupně už opouštíme zimu, že mentálně my už s Katkou, už jsme tady měli jeden den, kdy jsme vymýšleli jako letní věci. No a tak na, během toho února, koncem února, tomu se ještě dostaneme, už se bude, příštím podcastu už určitě, se bude nás, to zmíníme podrobnit. No. Léto. A jaro, jaro. A je první nová značka, kterou jsme tady letos představili, tak jsou, je značka Mood, dánská firma, která vyrábí úžasná kožená pouzdra a pomůcky a všechno, že proletělo to e-shopem teda, protože jsme měli jako... My jsme to vzali na zkoušku, protože je to poměrně hodně drahé a vlastně teďka přijímáme předobjednávky, už jich tam máme hodně, že? Ano. A budeme dělat velkou novou objednávku. Tu značku určitě znáte z Instagramu, je hodně aktivní a je to vlastně taková evropská varianta, třeba Chochika O, že jo, kteří jsou z Argentiny, to je hodně daleko a nedostupný i cenově. Takže taková jako luxusní brand. Ano, ano. Pro fakt, ale jako je to moc hezký, moc kvalitní, krásná kůže, že? Jo, přesně. Takže nemáme nic na ukázku, ale můžete se pánat jejich katalog, já vám dám odkaz. A bude zase v nabídce ten Saturn. Ano, Saturn XL. Pouzdra na jehlice, vezmeme nějaké ty drobnější věci. Kdo by si chtěl dopřát nějaký malý pouzdírko. Mají krásné věci. Krásná kůže, krásně to voní, když to člověk rozbalí. To je úplně takové jako kvalitní. No. Takže na to se teď těšíme. No a co nás čeká příští týden? Shop update. A tentokrát opět z Ameriky. Amerika. Medtoš v bázi Tosh Merino Light, že? Spousta barev, i některé nové barvy budou. Takže jsme připravíme všechno na e-shop a 2.2. na hranice. Čtvrtek v 10 hodin dopoledne. Vlastně, no, kdo se na nás díváte, tak jak to vyšlo, no? Ano, 2.2. Přesně. Dopoledne to tam dáme, tak si budete moc koupit. Vzali jsme toho hodně, těch oblíbených barev jsme vzali po 12, takže by to neměl být žádný stres, si myslíme už přece jenom. Jo, je přece takový... jenom je to už tady zavedenější a dostupnější, takže věříme, že, no, že něco, kdo bude chtít, tak i najde. Pár nových barev, třeba tady ta je teda nádherná. You do you. To jsou dobré názvy, oni mají výborné názvy. A toto je Penumbra, to je taková helčina. No to je, ano. Iris. Krásné, to nebere vůbec. To je fialové, ten iris. No a pak jsou tam dvě takové, co jste viděli v úvodní části našeho videa, tak to byla tato, která svítí v halogenu a jmenuje se Neon Peach překvapivě. Ale říkáme si, že to jako možná, to vůbec není vidět, tak bohužel. Tak se hrát Tweedy Noir. No, to je takový... svítivost. To svítí i pod těma tady našema, jo. To je prostě taková ta oranžová Neon Peach, no. Jo. A tady taková další bláznivá je You Are On Mute. To je tak na Steamnový projekty, bych přesně řekla. Přesně tak, ano, no. Tak na to se to úplně perfektně hodí, nebo na výplet něčeho, no, přesně tak. Takže to je metošno. Takže všechno se pomalu doskladňuje. Jo. Všechno mizí, takže jako je to takový, já vím, že jako někdy, že? To je to tak, ale to tak je. To prostě tak je, máme tady takové pracovní prostředí v showroomu, že? Prostě je to showroom, jo? Někdo je překvapen, že tady máme krabice a tak. A že pracujeme. Ano, ale... my prostě, toto opravdu jako není klasický obchod, kde bychom čekali na zákaznice, my prostě valíme e-shop a do toho obsluhujeme ty, kteří přijdou za náma. Což rádi vidíme. Ale je to tak. No, takže to je k e-shopu a teď nás čekají jakože další silná kapitola Vlněných sester, to jsou akce. Akce. Takže akce, začneme tím, co se konalo. A jo. To bylo na konci loňského roku, jsme vyhodnocovali akci Tajemná ponožka. Přesně. Dělali jsme takový výzkum mezi vámi. Zjistili jsme, že teda snad podle toho, co jsme zjistili, všem přišla, i když některým přišla se zpožděním. Jo. Což se příští rok snad pokusí tomu jakoby předejít tím, že vyhlásíme akci dřív. Ano. Jo, to byl jako jeden z požadavků, aby na to bylo víc času, čímž pánem by to sám mělo všem do těch Vánoc. Přesně tak. Takže z té ankety jsme zjistili toto a vlastně jsme si ještě vymysleli, že tam budou trochu upravené ty podmínky. V podstatě tato první ročník byl takový téměř bez podmínek, že? Nebo bez nějakých... Ano, tam bylo spíš jako formulovaný to jako doporučení. Přesně tak. A to už jako víme, že nemůže. No. Že jako akrylové takže... ponožky fakt nechcem, aby lidi dostávali. Přesně. Jo, no, takže to se je... To stalo. Ano, tak to sice je, jako to byla výjimka. No, no.
naštěstí, ale některé kousky teda byly úplně zase jako luxusní a všechno. Takže ty víc to nějakým způsobem formulujeme, specifikujeme a to kontaktování bude jako víc... Jako pozbudíme, aby ta komunikace tam byla, protože jako překvapení je ta ponožka a ani tak ne jako kdo. To je jedno dost. To jo, jako, a protože tam pak chyběla vlastně zpětná vazba od řady lidí, jestli tu ponožku dostali, což jako samozřejmě člověka mrzí, že neví jako jo, takže tady ty věci tam budou jakoby, aby to bylo jako podpořený, že se fakt má, jo, jako ponožka je překvapení a ne to, že uplete paní Nováková z Ústí nad Labem. Přesně. Jo, jako prostě... A samozřejmě taky jako... Takový jako, že tajemství z toho dělat nemusíme. No, to není potřeba. No. Jako zase dodržet třeba formu, že zabalit to ještě, to taky. To balení bude nějak specifikované. Nedávat dárky, to bude taky, protože to vytváří nerovnosti. Přesně. Prostě cílem je dávat jako opravdu pár ponožek, maximálně přání a zabalit. A nic víc, co jsme viděli na Instagramu, tak to tam proběhlo. Vytváří to opravdu, jak říká Katka, nerovnost, není to potřeba. Mm. Jo? Protože pak. No ale jako celkově ta akce byla úspěšná, že zpětná vazba byla pozitivní, jsme rádi, že vás to bavilo. 217? A že to... Jo, to jsme neřekli vlastně na podzim, teda v tom prosinci. 217! Páru ponožek tady kupovalo. Takže jako musíme vám zatleskat, jako celý to proběhlo vlastně jako v podstatě úplně v pořádku. Jako jo, pár z toho bylo ohromného jakoby... počtu bylo opravdu jenom minimum, co se řešilo, že byly nějaké nesrovnalosti, jako, ale vlastně, že jo, to vždycky jenom tak si člověk zapamatuje, ale jako vlastně to proběhlo a myslíme si, že jste byli vlastně velmi spokojené, že když jste to sledovali na Facebooku přes Vánoce, tak to bylo super. Ten nový, že na božího 25. To jelo, to bylo neuvěřitelné. Děkuji za ponožky, děkuji. A ty ponožky je tady. A já dostala krásné ponožky. Já taky, děkuji. Že jo, je fakt nosím, jsou teplý, příjemný, růžový, nádherný. Jo, já mám skoro až podkolenky. Ty máš takové vysoké dobot, No. No, takže bylo to fakt, už vymýšlím, co příští roku pletu. Jo, a paní tam napsala, dokonce to mě napadá až teď při mém přenosu, že napsala, jakou přízi použila, jo, na kartičku mě. Jo, já jsem dostala etiketu. Jo, to je dobré, to je, vidíš, to je super, to by tam taky mohlo být vlastně, z čeho je to pletené, že? Jo, to je dobré. Takže jako... Takže vyhlásíme včas. Vyhlásíme včas a promyslíme to a to bude na podzim. Jo. To bude na podzim. Další kauza jsou workshopy. Ano. To je asi nejčastější dotaz, který já třeba dostávám, když někomu řeknu, že pracuju jako zpřízená. A děláš workshopy. Jo. Že? No, takže na to se nás hodně ptáte a my bychom teda rádi vyhověli, i když je to teďka momentálně jako hodně... Nezvládáme prostě dělat pravidelně ty workshopy, že? Určitě ne, to bylo v dobách, kdy jsme neměli obchod, teď je a prostě priority jsou jinde. Podcast jsme nenatáčeli, že jo, dělali jsme jiné věci a ono se tak, jako přesně, to naše portfolio se prostě proměňuje, to, čemu se věnujeme a workshopy tam prostě jsou minimálně, teď jedeme 2.2. do Znojma, jsme dostali pozvání, tak tam jsme, to bylo přes kamarády, ano, přesně, takže tam jsme vyhověli a jsme rádi, těšíme se na pletařky a my uděláme tady v showroomu workshopy. Kdy to bude? No, bude to v únoru, 24. a 25. února. Všechno dostanete příští týden. Ano. Na Facebook, Instagram, blog, informace. A přihlašování na tyto workshopy bude probíhat příští týden, a to je 1.2. ve 12 hodin. Spustíme lavinu stížností, ale... Přesně tak. Ne, prostě, je to osud, jo, prostě nejde to jinak. Máme prvního máme kavárnu večer, nemůžeme být na počítači. Přesně. Druhého jedem do toho Znojma, máme tam ten Medlintoš. Takže workshopy 1.2. na 12 hodin. Na co se můžete těšit? Tak, v pátek budou dva kurzy. Jo, promiň. Tak dopoledne od 9 do 11.30 tady přivítáme začátečníky, kterým popovídáme a ukážeme si základy pletení. A odpoledne od 14:30 pleteme raglán. Raglánový svetr, principy, konstrukce raglánu a tak dál. Jo? Takže to jsou páteční workshopy. A v sobotu se budeme jmenovat Fair Isle. To bude asi hodně jako populární. Ten dopoledne je to náročný, upleteme si vzorek, ukážeme si, jak my s Helčou pleteme Fair Isle, neboli teda Fair Isle je specifická technika vyplétání, teda bych měla říct anglicky stranded knitting, jo, kdy teda kombinujete nejčastěji dvě barvy spolu v jedné řadě. Ukážeme si, jak se zapletají ty dlouhé úseky vzadu v líci a pak si ten vzorek rozstřihneme. Předtím si ho samozřejmě zafixujeme.
přesně tak. Takže ten workshop je hodně nabitý, myslím, že se tam dá hodně naučit a hlavně prolomit ten strach z toho stříhání. Jo, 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 jo. Takže to. A odpoledne bude brioš. To povede Katka, ta teď plete brioš. Brioš, brioš, brioš. Jo, jo, jo. Takže jo, takže tam zase máme vzorek, kde si ukážeme ty základní zkratky. Jo, no, jo, přesně. Dvojbarevný brioš. Kapacita je v uvozovkách malá, 6 lidí, jo? No, to. A to tak je, prostě náš showroom neposkytuje prostor pro víc a ani my dvě nechceme mít jako víc lidí, protože si chceme vám věnovat individuálně, takže na každou jsou 3. To je tak jako optimální, aby člověk měl tu péči během workshopu, ano. Aby to nebyla masovka. No a cena je 1000 korun za workshop. Mm-hmm. Takže, kdo má zájem... Workshopy se budou teda konat tady u nás v Brně a nedoporučujeme si kupovat všechny naraz. Jo. Je to věc, se kterou jsme se setkávali, když jsme to dělávali v Praze, že byly pletařky, které, jako samozřejmě byla tehdy i ještě jiná cena, je ale jako tak. Jeli na celý ty 2 dny. A opravdu se to nevyplatí, protože ta kapacita pojmout všechny ty informace od začátečníku po fair a la brioche tam nebyla. Není. A pak vlastně to bylo nesmírně náročné, jak pro tu vlastně pletařku, tak pro nás ten kurz utáhnout, aha, když tam byly vlastně, a to byla nesmírná únava. Takže fakt to nedoporučujeme, jo. Ono jakoby... je to 2,5 hodiny jako soustředěné práce, je to znát, jako jo. No, zvláště pokud jste začátečníci, přesně, tak je fakt jenom na ten začátečnický, ano, jo. Potom třeba ta sobota, to když už je někdo zkušený, jo, tak, jo, ale jako by ty začátečníci si nekupovali hned ten další. Přesně, to ne. Jo, třeba začátečník a fair aisle je opravdu něco, co je od sebe hodně vzdáleno. No, na workshopy se nedá použít dárkový poukaz, ano, jako dárkový poukaz je na zboží a nedoporučujeme kupovat dárkový, teda jako dárky ty workshopy, ano, jo, na to by se měl každý člověk rozhodnout asi sám. Ani se tam nepoužívá sleva u registrace, ta cena, jo, je, jasně, no, ta cena je přesně daná. Takže to je asi tak všechno, ne? Tak my se jako těšíme, jo, že to bude změna a ano, to setkání s váma bude úplně strašně jako nabíjící a super, že jo, já se jako fakt těším zase. Jo, jo. To po dlouhé době. Po dlouhé době, jo, jako jo. Vlastně naposledy jsme byli v Praze těsně před covidem, že jo. Přesně. Před 3 rokama jsme měli workshopy v ateliéru. Ano. Tam a někde na Vinohradech to bylo. Jo, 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 3 roky už to jsou. To je za ty 3 roky se strašně moc věcí změnilo, že i pro nás. A je to tak, no. Já se na to těším, takže to je jako velká akce letošního jara. Je to, no, no, no. Že? No a v Brně pořádáme kavárny, ta první letošní byla taková jako bylo trochu improvizace, ano, protože nám nakonec kavárna nevyšla, takže jsme pozvali jako sem k nám do showroomu, tak na čirou náhodou přišlo přesný počet lidí, jako máme židlí, ano, takže to bylo dost perfektní. Dobrý. Takže jsme povykládali tady, ještě tady donesli holky občerstvení a tak, takže měli jsme se tady báječně. Výborný dort jsme měli, ano, od Hanky Skoukové. Ano, já to na tebe řeknu, Hanky. No a takže to bylo perfektní, ale ano, teď už ano, máme rezervovaný opravdu termín na příští středu od 18 hodin v Park Lane a pak zase první středu v březnu a tak dále. Ano, jako jo. Tam teďka budeme teďka to budeme, ano, aby jsme se nám to už nestalo. Takže kdo chce, tak se může stavit k nám za náma do kavárny, bývá nás tam kolem 15, jako 20, jak kdy v průběhu večera se počty mění a bývá to fajn setkání, takže jednou měsíčně se potkáme tam. No a hlavní akce letošního roku. No, no, přesně tak. Pletařský tábor. Yes. Yes. Určili jsme termín a máme zabukovaný hotel. Ano, my už bydlíme. My už prostě jedeme. Takže je to prostě z víkend 18. až 20. srpna. Jo. Takže si to napište do diáře. A kdo chce, tak celý týden může pobývat zase i pobíhat po Vysočině. Ano, a my přijedeme v pátek dopoledne před obědem a v nedělu tak po obědě se odjíždí, že? Program bude hodně podobný tomu, no, co loni, takže možná ještě něco vymyslíme. To ještě upřesníme, no, to je ještě do srpna čas. Promýšlíme nějaký merch zase, ano, co tam bude ano, speciálně a tak, takže to je všechno ve vývoji. A jako kdo se chce setkat s pletařkama, zase zažít tu krásnou komunitní akci, tak má příležitost. Jako, nebo jenom se otočit, někdo by, bude můžete tam. Můžete přijet jakkoliv, třeba jenom na sobotu akce a tak. Je totálně prostupná. Je. Jo, jako a myslím si, že se to i tehdy osvědčilo tak. Přesně. Hotel je prostupný, dá se tam koupit jídlo, kafe, jo, jít zajít na záchod. A doufáme, že nám bude zase přát počasí stejně jako jo, loni. Jo, to bylo geniální, jsme no, byli hodně venku. Plavky s sebou. Plavky s sebou. A ještě jsem chtěla říct jednu věc. Teď mě to úplně vypadlo. No, takže... K tomu táboru.
Nahoře budeme mít zase rezervovaný ty místnost nebo místnosti, to uvidíme, aby jsme se mohli pak večer tam sejít. Takže jo, čeká nás. Mám ty halogeny. Na halogeny a jedem. To bych mohla? No to rozhodně. Že? Tak jsme se mohli vyfotit ve Tweedy. Okay, já to vím, ne? A nebo tady ten metoš, neonové ponožky aspoň třeba. Já už něco začala říct. Zabukujte si ten hotel. No. Zabukujeme celý ten hotel. Přesně tak. Takže, no. No, tak samozřejmě, fakt jakkoliv, je to totálně svobodná akce. Jo, právě, že se tam dá přijít na 2 hodiny a na celý víkend, jo, tak to je fajn. Takže to se moc těšíme, no. Mm-hmm. A teď přichází vyhlášení velkého jarního kalu. Ano. Prvního půl roku. Jo. Našeho výročního roku. Jo, přesně. No a to nemůže být nikdo jiný než Steven. To je jasný. Takže se Stevenem budeme plést tento půl rok. Přesně tak. Vyhlášujeme velký jarní kal se Stevenem Westem. A je proč je jasné? No mě taky, protože on byl ten, který prostě vlastně nalákal nás na pletení, že ukázal, co pletení, jak je nádherné, jaké barvy, tvary, jak je moderní, vlastně všechno. On nás prostě provází těch 10 let, protože já mám opravdu první projekt na Ravelry v roce 2013. Stevena Westa, jakoby. Mám z roku 2013 Metalus. Takže jo, je to prostě 10letka se Stevenem, takže se to nemohlo jinak jako prostě že vymyslet, určitě. Než že s ním budeme teď plést toto jaro a vlastně taky se těšíme, že třeba na táboře uděláme nějaký pěkný fotky. Jo, se Stevenem ještě něco to. No, a že tam to nějak ještě s ním oslavíme a... Takže, co můžete plést, jak to bude s překladama a tak? Nebo budeme vzpomínat prvně? Tak zaspomínáme, ne? Já myslím, tak zaspomínáme. Já se Stevenem rozhodně, když si vyfiltruju na Ravelry své projekty podle designéru, tak od něho jsem pletla nejvíc věcí. Já myslím, nikdo, že já taky. Nikdo jiný jako nepřekonal. 100%. Potom už jsou tam jednotky jako jiných, přesně. Ale vlastně Steven je... Tak do desítky, ale Steven jako je hodně přesně. Teda přes 2 desítky. Možná. No. Myslím si, že spoustu těch, hlavně těch starších designů máme. Přesně upletených. Takže ukaž, co spletla, nebo začneš, nebo jak? Začneme těma starýma. Jo, tak. Já tady tu hromadu, kterou jsem přivezla. Komoda je poloprázdná, takže začínáme Daybreak třeba, jo, já to nemám uspořádané chronologicky, Daybreak z kombinace Cowboardballu, Crazy Cowboardballu, šátek, který mám ještě z Felty Tweedu a z Fine Tweedu v zimní verzi, návod, který nám tady taky visí, vlastně, která jsem upletla z první Malabrigo Persia, ano. Vlastně byl Daybreak, jo, takže krásný. Šátek, návod je, překlad je v češtině. Mm-hmm, my budeme potom všechno dávat na ten, máme tam celkem 2, 4, 6, 8, 10 překladů. Ano. Ze kterých si můžete vybírat, vlastně pokud nechcete plést podle jeho anglických návodů. Ano. Ty jeho návody jsou skvěle napsané, takže si myslím, že s překladačem zkratek se dají i ty anglické, ale ano. Pro ty tak je tam nabídka 10 možností z těch starších. Přesně. Co můžete vlastně v té proto češtině. Proto jsme nepřekládali ani žádný nový, protože ta nabídka je jako široká. No, já jsem Daybreak pletla taky, pletla jsem ho taky z Crazy, už ho nemám. Oh, to ti vypadlo. No, tak to si musím schovat. Někde si to okamžitě si to jdu schovat. Nalepna se. To já si tam zafixuju. Taky jsem ho pletla z Crazy Cowboardballů. Ukážu vám fotky všechny. No. Teď momentálně variantu doma nemám. Ale je to super šátek, takovej fakt jako, že jo, zase jo. Dvou přadínek, můžete udělat duhový, můžete udělat jednobarevný, cokoliv. Tak budeme se střídat po jednom, asi nebo? Ne, tak no, já budu vzpomínat víc, protože já ty staré věci ho tady nemám. Já jsem, hodně jsme začínali s Boneyardem. Ano, Boneyard ten já už taky nemám. Taky klasický takový, až skoro bych řekla, skoro pánský vzor. Jo, máme ho přeložený, vhodný pro začátečníky, klasický trojuhelníkový šátek. Potom jsme pletli Metalus. Metalus byl vlastně první náš kal. Ano. My jsme se fotili v kavárně v Brně, Atlas. Že v Atlasu. Pamatuješ si to? Jana z Rooster tam přesně. Byla. Přesně. To je Crazy Cowboardball ještě. Papagaj. Ano. Ještě tady byla ještě nějaká Dropsy Alpaka. Ještě přesně. No. To je vlastně Crazy Cowboardball a k tomu 50 gramů nějaké jednobarevné. A toto je návod zdarma. To je Boneyard a tento jsou zdarma. Ano. To jsou dva návody, které nemusíte platit. Mně přijde takový grafický, úžasný krásný šátek. Návod. Já jsem ho pletla několikrát, jako dárky. Ano. A ten svůj nevím, rozumím. Já jsem mám ještě ten červený, já jsem nikomu taky ještě nějaký dala. No, měli jsme aspoň 3-4 varianty upletený. Jo. To jsme fotili u nás na zahradě. Jo, pamatuju si, to jsem se dívala na ty ale fotky jako staré.
to bylo, to jako fakt, i zase mohl by být i pánský. Jo, je to rozhodně pánský, no. Jako jo, pánská varianta v pánských barvách. Taková, kdo má ráda tyhle malý šátky, unisex, že jo, ty tady byla jo, drahá a říkala, že má ráda ty malý šátky, tenhle jenom do bundy, do výstřihu, jo. Perfektní, fakt. Jo. Zábavný, perfektní, no. Takže teď zase ty. No, pak jsme pletli Clockwork, to ale nemáme ani jedna, že? Clockwork dá fotky, Clockwork jsme pletli pro našeho kamaráda Tomáše, který nám udělal znělku. A ty spletla pro bráchu. Pro bráchu, pak je Spektra. Spektra vysí tady, mám podat. Vysí. To je taková šálička a trénování zkrácených řad. Jsem pletla. Taky. No, šála, že jo, prostě taková. On teď, Steven hodně tady z těch návodů přepletl vlastně na nové příze, ano. Jsou třeba fakt 10 let starý návody. Hodně teď třeba používá bilum tady na ty šátky. Mm-hmm. Má tam nádhernou z bilum Loli, který máme nabít se v dobu skladní manéře. Právě tady tyto typy šátků. Ano, ano, toto je, myslím si, že Javol a Crazy Cowbrbou, mám pocit, že je to. Přesně, to je, to je Indiš Roza. Indiš Roza, přesně tak. No, pak si přeložených je kultovka. Prostě. To je fakt, a to teda jako já třeba pokládám za jeden z nejlepších vůbec šátků. No, no jo, rozhodně. Vertices. Jo, takže ten je úplně obr. Ten tvůj. Tak? Tak to je už taky letitej, vej. Je, ten je strašně starý, jakože no. O něm přemýšlím, jakože to je jeden z favoritů, že znovu, v nové barevnosti. Tento je hodně modrá. Což už není tvoje barevnost. Moje barva. Uh-huh. A ty máš ten poslední. No počkej, hodně ještě z čeho to máš. Jo, to je malá brigl sok a mečita, jako hlavně. A teď ty odstíny jsou tam Lotte Codazur. Codazur. Codazur, Impressionist Sky, Persia, Lotus a myslím, že Pearl. A orámováno? Metoš. To je... Ano, přesně tak. Ten je úžasný. A on má skvělej tvar, velký, zábavný pletení. Já jsem pletla i tu malou verzi práchovi, taky. No. A ten byl skvělý. Jo, ano, to si vzpomínám, vidíš to. No. To je dobré. A ty máš teď tu novější. Já mám ty čerstvej. Ano. Tady padlo. To nevadí. To padá. Já mám čerstvý, že jo, tady jsem ho nedávno ukazovala loni, na jaře jsme ho chytili, tato mám od Helči, Lola Bean Yarns, Vivey Shoes, Magenta, Mixed Magenta, pak nějaký zbytky od Sweet George, to je Light of Love, ne, jmenujeme se to? Jo, myslím, že jo. A Sweet Georgia a nějaká výhra od Sarinovy za Kutar, no, Nuria Yarns, takovej růžovo, ale jako fakt, krásný. Ho miluju, no. Taková jako šála zároveň, jako jo, šátek. Jo, jakoby, že? To je super, to je prostě super, dokonalý návod. Krásně. Fakt no, dobrý. Jako fakt, to jakoby člověk si pletl pořád, že? Ano. Můžete se využít i zbytky, dokoupíte si třeba dvě, tři přede na ty velké plochy. A je v češtině, takže jako toto je určitě jeden z horkých typů, které bychom doporučili. Tak je tady. Tak jsou Stevenovy M-Kali, ze kterých jsme pletli Exploration. Ano. Ten já už taky nemám. A vysí nám... Já mám úplně ten starý tady v showroomu a Helča pletla luxusní variantu, toto je tak nádherný, sestra. No jo. Ten je úžasný. No takový, jako krásný, je to návod, tvarově je jako takový pro mě úplně ty nemáš ráda kapitálný, ty půlkruhové prostě, mě se to hůř nosí, jako jo, nevím, já jsem na ty cípaté a to, ale jako krásný je, jo, tak jako barevně se mě líbí. To je jako jeden z nejklasičtějších jeho návodů. Přesně. Je, rozhodně, výborně napsaný. No, ty tam máš hodně mečitu, že? Ano, Holyhole, Steel Feather a toto je, myslím, Dry Orange. Ano. A ještě je tam dokonce, Martins. To je Martin's Lab, přesně. Ale Thunder, myslím, se jmenoval. Ale to, jo, jako krásný barevně. A... Tato barevnost je nádherná. Jo, jednou za čas ho vždycky vytáhnu, jako jo, ale... Tvarově mě prostě Vertices sedí víc. No. Já jsem ho pletla tehdy z Javolu, pak jsem pletla variantu dokonce ze Sokjech. Ano, ano. To jsem někomu dala taky. To Sokjech je fakt tenučký a lehký. A ještě sestřenici jsem pletla taky z Javolu. Takže to se taky dá. Arveta Javoli tam bych pletla. No. Exploration Station je skvělý šátek, taky utíká to, jak jsou tam ty různý části, že? Já jsem dokonce pletla Enchanted Mesa. To máme taky v češtině. To je dokonce přeložený, to je takový svetr hodně pro odvážné, protože má hodně zvláštní tvar. Takové na jaro, jako takové. No, jako že... není to úplně pohodlné na nošení, musím přiznat, jo, že ty rukávy jsou takový třeba oddělený až někde tady, jo, ale je takový bláznivý svetr ze zbytku, tam tehdy jsem ještě prostě měla fakt i merino od Vlnapů a... Jo, to je fakt dobrý.
Toto je, myslím, poguna, kterou jsme pletli, jejda, obě, tak jsme ho vypárali, ostývná. No to máš pravdu. No a já jsem pak tu pogonu vypárala a pletla jsem z toho tohle, no. Takže to je takový bláznivý trochu projekt můj. No, pak je další s českým překladem je Sámen. Aha. Ten jsem dostala od Katky, to já jsem nepletla, ale je to můj, já ho mám hrozně ráda. Ten je ze s ta kombinace přízí, že jo? Nějaký, to byla Silpaka od Malá brigáda. Lace od Dropsu, to je strašně starý. Jo. A Sámen je, má krásný tvar, jako hrozně, hrozně hezký šátek. Jo, fakt dobrý. Jo, ten ráda nosím. Černá, to si pamatuju, jak jsem tam, černá tyčka, že? Ano, černá tyčka tam je. To je úžasný. Úžasný, já ho mám hrozně ráda. Ano. Já mám Sámen a uvažuji silně o nějaké jako reedici, protože ten Sámen, přátelé, je úplně... Jo, ten je teda. Já mám Sámen z Malá Briga Lace. To je úplně, jako, úplně, on se úplně zaplastěný. No, to není vidět, samozřejmě na té fotce je vidět ta, ale... on je, Malá Briga Lace je taková jemná jednonitka, že jak se to plete dvojitě, tak on je z něj takovej vyloženě, a to stoperu v ruce, jo, to vůbec ani se myslím, že jsem ho plala dvakrát za tu teda sezonu. Hutné, úplně no, já myslím, že ho mám 3 roky a nosila jsem ho jako fest. No, ale jako fakt skvělý. A teď je to taková šála, že, hodně vlastně na omotání. Jako, jo. To už jako, Sámen je fakt dobrý. Jo, je, má krásný tvar taky. Hodně. To, jako luxusní varianta by byla z baby jako lace, víš, jakože vlastně to se tam je, že jo, tam máte jako dvě varianty z laceu, anebo z normálního fingeringu, tam musí být úplně mohutnej. Ano. Že i ten z laceu je velký. Jo. A pak jste dvojitě a střídají se vlastně ty barvy dvojitě k sobě. No Sámen je dokonalý. To je nádherný, jako ten Steven, přátelé, to je studnice prostě. Přesně tak, to je radost. No, takže Sámen. A ještě tady český překlad má... Garter Breeze, Smooth Move. No jo, ten se strašně moc nevynosila, to teď čeká na jaro. Párkrát měla, naopak ho mám nějak, jako on je tak obrovský, že to nevím, mega. Jak to tak. Mega je. Jo, takže to je fakt jako, nám sem nevleze, takže tak nějak jako takový obrovský šátek. 3 barvy. A to je perfektní tvar, perfektní úplně mindless jako pletení, jakože fakt, kdo chce uvolnit tu hlavu, kterou máme přetíženou všichni, máme všichni. Tak to je úplně geniální. U toho člověk vůbec nemusí přemýšlet, jenom plete. Takže jako to je super. No, to já budu plet, přátelé. Jo? To je dobrý. Já jsem si vybrala 3 barvy Signature. Jo. A udělám si takový zimní teplej z ponožkovky, ty barvy, to color blocking jo. Takový. Jako, no jo, tak to je krásné. A pletla jsem ho, vlastně to je ten šátek, který mi plete muzikantům. Jo, do Dunaje. Ano. A já jsem pletla Glenovi. Jo. Už jsem ho poslala. A ještě nenapsal, to teda. Žádná zpětná vazba, ale tak snad mu to došlo. No jo, tak snad tak jo. Jako, bylo to riziko podnikání. Ano. No co jsi ještě pletla jinýho? Jinýho, co máš tady není, další špeky. Ano, tak já to vezmu tady, co tak leží postupně. Rising Dawn, dvoupředinkovej, nádherný. Ano, to je návod, který udělal pro svoji maminku. Hodně mě připomíná A-Drift. No, ale je zdobnější. Ale je zdobnější, přesně tak. Ze dvou. Podívejte se, jak je velké. Jo, takový Illusion, přesně tak. Jo, krásný takový. Takže to je, a ty? No, ještě tady, já tady mám tohle. Jo, to je novější. Novější, poslední náš MK, který jsme začali pletli v covidu, ano. Že jo? Jo. Komunitou světovou, takže na podcastech už byl. Nosím je ho, krásný. Někdy ho nosím, ale je hodně mohutný, je to fakt deka. Ale jo, nosím ho, musím říct, že ho nosím. My máme tady ten můj jako záclonu. Je tady jako záclona na showroomu pověšený. Ano. No já jsem pak pletla ještě z těch teda kalhů, když je Doodler, vlastně... Doodler, já jsem neprodala, to jsem dala, to je vlastně mamince od... Jo, Doodler, Petri. Ale bez vlastně toho ozdobného řasení pak v té poslední, jo, v tom klu. Bez toho okraje. Jako geniálně vymyšlený šátek, jo. Pro mě je to teda na hranici jako výstavy v galerii někde, jako jo. Že, no, ale jo, musí se to omotat, jo. No. Já tehdy jsem nechápala, jak mu vyšel ten copánek, jako jo, ty paprsky a nahoře ten copánek a pak se plete tady ten sporek. Takže to je Doodler, to je Diabolu plus Sauber Bowl, ještě od Shoplu. No já tady ještě mám toto, že jo? A to prostě nás pletlo tady se sestra, ano, ve své sestra. Fázi, kdy pletla v modré barvy. Kdy jsem pletla Katčinu barevnost, ano, přesně. Takže já jsem od sestry dostala dárek a ano. To je tento nádherný luxusní brioche chevron.
Šátek. Ano. Ten prosím vás, jako už se stěším na jaro, protože ono to, je to arojo, takže je, není tak živý, já teď nosím vlnu, ale je úplně famózní. Jo, je super a já jsem ráda, že ho unosíš, protože já, prostě moje barevnost to není. No. Teď ho zase budu nosit. No, tak jsem ráda, že mě neleží v šplíku. No, to by byla fakt škoda. Je to škoda. A kdekoliv přijdu, tak musím pořád říkat, co jsem napletla já. Říkáš, co to máš? Jo, to jsem napletla já, to napletla moje sestra. Takhle trošku jako přesto způsobuje takové komunikační šumy. Ne, je to prostě Anniversario a Azul Profundo. Že jo, dvě a dvě. Luxusní záležitost, fakt, jako... Okay, výborně se to pletlo, jako jo, je to taková mohutná šála, já bych potřeba jinou barevnost, no, jakože... A to bys, no, ale jakože ještě musíte mít rádi tu šálu, že? Ano, to je přesně, taky jakože to nošení té šály, já to teda mám ráda teďka jako na zemi. Kdyby se to dalo takhle, jakoby zase mohlo by být i pánské. Ano. Jako paráda, takže dík. Rád se stalo. No, a to je teda všechno, co já tady mám, ale ještě jsem chtěla vzpomenout, ano. Že jsme pletli a to musí... To ještě máš? Já mám. Povídej. Já mám tady. No jo. Teď oko. Jsem ukazovala na svém soukromém Facebooku. Po letech jsem vytáhla fotku, to je oko eyeball. Krásný návod, takový spíš jako zase ikonický, jako takové, prostě já jsem si to chtěla uplet. Ano. Jo, mě jako moc nezajímalo, jak se to bude nosit. To musela takhle jako si tak, no, tak jako jo, asi to nějak nosit to jde, ale já prostě to mám ráda, když jsme vystavovali, jezdili do Prahy, že jo, tak jsme to vždycky měli nad sebou jako takové ochranné božské oko, ten chrání vlněné sestry. Přesně tak. Stevenovo. No, takže... Ty si pamatuju, že jsem ti koupila hedžok. Ano, to je první hedžok, pak je tam Martin's Lab, briošový okraj, plete se to od středu, že jo, to jsem taky vždycky chtěla ten vlastně začínat, jo, tady se to nahazuje, jako prostě krásně vymyšlený návod. Eyeball, tak, jo, eyeball. A ještě mám jeden, a to je od Stevena Příze plus Mohair od Ito Sensei, je to Mohair Mixer. Takový grafický, jednoduchý a je to jeho příze Westwool. Bicycle. Jo, ta tenčí verze. Barvy už si nevzpomenu, ani toho mohéru, mám to na Ravelry všechno. To už jsem pletla, už je to díl. Takže teda, takový trojuhelníkový právě, ohromný. Klasický, ale úplně, tyjo, sestra. Ten nosím občas. To je škoda, bys ho nenosila, no, ten je luxusní. Ten je takový, jakože do saka a ten kabát bys ho měla. Je to prostě hůňáč, no, úplně zimní, krásný to. Takže dobrý. Ten je úžasný. A teď mě budou elektrizovat vlasy. A už tu víc nemám věcí. No takže já jsem chtěla zmínit, což jsme darovali obě pánům. Ano. A to je ta úžasný, a teď mě vypadlo, jak se to jmenuje. No ten nákrčník s toho brioše, jo, jak se to jmenuje? Jejda. Já to sem napíšu, dám sem fotky. Ano, bráchovi jsem pletla, včera jsem se na něho dívala. No, já taky jsem se právě na Ravelry dívala. Je to skvělý návod na pánskej nákrčník. Safety scarf, ano, jo. Safety scarf. Jsou tam takový různý bloky, garter, vroubek. Krásně, a já jsem vypletla pan učiteli vlastně houslí. Že? Tak to mě zaujalo, že to jsme pletli. Pak jsme samozřejmě pletli Vinčí v čepici několikrát. Čepice Stevenovy, přesně. Dustland. Dustland head. Já jsem pletla Marled Manius sweater, mám od Stevena, nemám. Nevzala jsem fotky. No, já jsem vzala šátky hlavně. A jo, to je taky, nosím ho. Jako Marled Manius, když mám náladu na něho takovou, jako takové to, tak si ho vezmu, pankerský sweater. Takže... Takže vidíte, že opravdu tam je nepřeberná. Samozřejmě ten styl Stevenův, my hodně jsme pletli tady v tom jednodušším modelu, on teď jako má to takový eklektický, ale když se díváte na to Ravelry, tak pořád jsou tam šátky i jednoduchý. Jo. A když zvolíte třeba jednoduchý, jednobarevný, tak to jde nádherně si vybrat. A teď vůbec to není tak, že jako někdy se je takový názor, že on je jako blázen, jo? Že jo, tak to tak vůbec není, jo? Jako můžete si to uplet jednobarevně černě, šedě. Přesně. A budou to nádherný kousky, je jo? Je to tak, no. Jako fakt, a jako já ho, osobnost jeho opravdu miluju. Jo, protože jo. Podle mě to je fakt neskutečně laskavý a člověk, který dělá tolik pro pletařskou komunitu. Neuvěřitelný dříč teda, ano, za mě, když vidím, pracuje, jak pracuje. A všechno má promyšlené, je prostě je vstřícnej, milej, rozdávám dobrou náladu, jeho podcasty jsou prostě zdroj, prostě opravdu jako štěstí a nálady dobrý. A, takže já jako fakt buďme rádi, že ho máme. No. To, no.
Takže. Takže když nemůže za náma přijet, protože jak jsme říkali minule, zvali jsme ho, ale nepřijede. Nepřijede. Tak si ho upletem. Přesně, tak si ho upletem. Takže doufám, že se k nám přidáte. A třeba i drobným projektem, že jo? Teď má kuroškové, jo, ponožky, on teď začal, přesně, takže má spoustu. To já si kdo, myslím nějaký od něj úplně. Jo, já taky chci, no, ale kdo má teď třeba ponožkové období a nechce se přidat šátkem, ne každý šátky rád plete nebo nosí a tak. A svetry jsou zase takové, jako, že jo, to taky je specifikum, jako, takže ty ponožky jsou super, tam si můžete vybrat návod a připojit se ponožkama. Přesně, jakýkoliv typ návodu od něj bereme do kalu. Ano. Jo, a budeme končit na tom, na světovém pletení. Na zase světovém pletení v červnu. No a fotit se budeme určitě i na táboře. Já, ano, přesně. Jo, jo, jo. Fotili loni. No, takže. Takže se těšíme na to, co budete vytvářet. Teďka třeba právě tady toto by se do toho úžasně hodilo. Jo, no. Pokud někdo chce si s ním užít i tu barevnou bláznivost, ale on fakt má i nádherný, jakoby tlumený barvy a všechno a... Takže tak. No a já se rozhodnu ještě. A ty jo, já teda hrnu, že budu plést svůj foxtail a budu nahazovat smooth move. Jo. A ty? A já váhám mezi Vertices, nová verze, jinak laděná. A nebo ještě Lava Lake, jeho krásný šátek, takový, kde jako gradient má. A já jsem dostala od Katky Přadínko BMI a to tam možná zakomponuju nebo uvidím. Mám ho tady, mám ho tady. Mám ho, dostala jsem si to. Krásně, hledím dál. Přadínko letělo z Paříže? Ano. Přiletělo za mnou Přadínko. Takže to je taková šedorezavá, takže to je varianta, jakože to někam tam zakomponuju, jakože právě se hodí, to je dárek narozeninám krásný. Myslím, jo. Že... No. Takže budeš volit, takže to je ještě krásné období. Budu to... volit, dneska taky. Zase nám to tady prolezlo. Protože dneska volíme. Jo? Protože prostě my jako nejsme ten typ, abychom říkali, že se budeme jenom pletení, když tady jde o hodně. Tak přesně, takže my angažované pletařky budeme volit a zvolím volit. Návod a zvolím tady někoho. Prezidenta. Ano, ne někoho, jak to říkám, dehonestujícím způsobem. No, prezidenta, dobré. Se nestyděli. Přesně. Takže dobrý. Takže dobrý a už nás čeká jenom slosování z komentářů pod posledním podcastem. A radovat z pomůcky... Absolutně to není vidět, ale bude to... Leona Hřebačková. A Leoně pošleme takovou... Jsme dostali takový teaser od Knitting Barberu, od ní bereme ty bužírky a značkovače oblíbený, tak oni vyrábí i takové kožené pouzdírka na pomůcky, na nůžky a tak. Fakt hezká věc. Fakt hezká věc, přesně tak. A to dostane Leona od nás. Tak, gratulujeme. Tak... No a podcast je u konce, že? Ano. Asi jo, všichni už jsme se vypovídali hodinu a tři čtvrtě. První letošní je za náma. Jo. Budeme se těšit zase na nějakých třeba 5 týdnů. No, máme teď vlastně představu, jsme si říkali, že letos bychom chtěli natáčet jako... Častěji, i když nebudeme mít... Přesně tak, o trošku častěji, jako není to každý týden to nebude, ale jako aby tam nebyly příliš dlouhé prodlavy, takže i když nebudeme mít napletenou moc, tak prostě se jenom tak... potkat s váma. Jo, děkujeme za všechny vaše komentáře, lajky a veškerou odezvu, kterou nám dáváte na sociálních sítích v tom podcastu. A natočte medailonek, přátelé. No a pokud se vám podcast líbil, dejte nám like, to nás fakt těší, napište komentář, protože to nás dobíjí jako rozhodně. Tak jsme vždycky rádi, že se to někomu třeba líbí. Pokud se díváte pohled po tom zveřejnění, tak vám přejeme klidnou volební sobotu a neděli, máme naději, už to skončí, bude to za náma, bude dobrý. No. A pokud se díváte někdy jindy, tak si mějte krásně. Přesně, ať se vám hezky plete, ještě máme kus zimy před sebou, takže ještě pořád je spousta času na platení. Ještě vybírat a pak začneme už myšlenky na jaro. Jo, rozhodně. No. Tak jo? Tak jo? Tak zdar.